Jste to dával nějaký cukr, nebo ne? Mají tady sladkou vodu? Si ti omluvám. Napíšu vodák nám. Jo, hodně sladký. Ty jo, to dělá ta limetka. Sladká limetka. Tak prostě mám sladkou limetku, no. Speciální metrůvě. Naložený v cukru, ty vole, rok dopředu. Ty vole, nechcete pít? Nedejte si. Dýmkařů v koutě. Přátelé, vítejte u nového podcastu Dýmkařů v koutek. Dneska jsem velice zvláštně u sebe doma, což už podcasty takhle moc netočím. Přišli za mnou totiž dneska dva vzácní hosti. Původně to měl být jenom jeden, to je taková malá nápověda, ten člověk opravdu rád kouří černotu, ale překvapil jsem ho ještě s jiným člověkem, který s námi má velmi úzké spojení, protože máme společnou dýmkařskou minulost. Dneska mě navštívil Tomáš Majer, jak jste mohli poznat z nápovědy. Všichni o něj říkají, jo, vyhlášený černokněžník a tak dále, ale já nebudu opakovat tuhle škatulku, protože si myslím, že už takový satanáš není. Dneska je to spíš takový černý konzervativec. A náš druhý host je Martin Stehlík. Co nás spojí k sobě? Jsme všichni tři bývalí kolegové z iSmoku a začínali jsme na iSmoke Store Evropská. Marťas je stělesněním člověka, který by vlastně mohl opravit absolutně cokoliv od Eiffelovky až po rozbitý žhavič. Marťas aktuálně se stará o reklamace iSmoku a zároveň je to taky čilý dýmkář, tak trochu motorkář a velký pohodář. To se mi rýmovalo, proto jsem to taky řekl. Tak pánové, představil jsem vás dostatečně, nebo jsem absolutně selhal a vlastně tady přede mnou sedí úplně dva jiní lidi. Čau kluci. Čau. Ahoj. No tak trošičku pokračíme, což? Tak já myslím, že mě si vystihnul docela přesně. Kdo mě zná, tak myslím, že Kuba řekl všechny ty hlavní aspekty, čím jako kdo mě může znát. A kdo mě nezná, tak možná z nějakých for nebo takhle občas viděl nějaký mý chytrý rady a podobně. Jak si hezky spájet kabel k žhaviči. Přesně tak, jak co opravit, jak se o co starat. A to je asi to, čím jakoby jsem nejvíc. Že bys řekl takový jako dýmkarský bořek stavitel. No, opravitel bořek. Dobrá, tak no, to mi. Mě už možná taky, někteří z vás znají, někteří možná ne. Přece jenom dýmkarská komunita je relativně velká. Já jsem právě taky začínal s Kubou na storu. První černotky jsme měli spolu. A v současnosti tak pracuju v kaviáru, kouřím se v pílečku doma, svoje oblíbené tenžírsy, to je tak asi všechno. Kluci jsou velice skromní v tom, jak popisujou sami sebe, ale nebojte se, já z nich toho dneska vytáhnu opravdu hodně. V jedné takové špeluňce na Praze Dejvících, konkrétně na ulici Evropské, v čerstvě otevřeném iSmoke Store, pokud si to správně pamatuju, tak jakmile jsem od Alexe dostal teda posvěcení, že můžu se starat o první pobočku iSmoku, tak přišel jeden takový chlapec jménem Martin Stehlík a byl mým prvním kolegou. Marťas, pamatuješ si na naše první dny v iSmoke Store? První dny si pamatuju hodně matně, ale vím, že to byla spousta zařizování. Když se vlastně byl ten prostor, tak tam nebylo vůbec nic, bylo potřeba vyřešit nějak, jak to tam bude vypadat. To samozřejmě nějaký koncept Alex měl, ale aby se to pak nějak přizpůsobilo zákazníkům, to bylo prostě zaběhu, no. A vlastně, že tak přemýšlím ještě, když jsme se potkali úplně poprvé, to jsme změnili snad na metru na Dejvický nějaký fanel za tabák nebo něco takového. Jo, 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 počkej, nedal jsi mi teda ten činy fanel? Činy fanel, no, to byl. Jo, jo, to byla moje oblíbená kopie Harmony tehda, back in the days, a už ani nevím, co jsem ti za to dával. Jo, stejně tak jako no. S Jurajem jsem se s tebou potkal při předávce zboží, no krásná práce. No. A to bylo podle mě tak rok předtím, než jsme začali, protože vím, že to bylo nějak, pak jsme vlastně nějak postavili, jak jsme se bavili a... Jo, pravda, takhle to bylo. Vlastně... Já jsem myslel právě, že jsme spotkali až tam, ale hezky jsi mi to připomenul. Já tě vlastně oslovil s tím, jestli nechceš být veleslavný od rok číslo jedna. Právě, vlastně přišlo to tak nějak jak, dá se říct, blesk čistého nebe, protože nikdy jsem ničem takovým ani neuvažoval. Nenapadla mě taková myšlenka jako pracovat, takhle prodávat dýmky nebo být v obchodě s dýmkama. Naopak to právě jako bylo dost zajímavý, protože s něčím takovým jsem se víceméně až na nějaký výjimky, protože většinou, když se někdo potřeboval koupit nějaký věci k dýmkám, tak se chodil do čajoven. Co jsem se díval, tak o dva měsíce později, od toho listopadu 2015, mám i první fotku s Tomášem v iSmoku. Tomi, pamatuješ si, jak ty si vlastně do iSmoku přišel? Docela dobře si to pamatuju, ale trošku ještě se vrátím zpátky. My jsme se vlastně poprvé potkali na prvním srazu Checkbooka. V Argile. Je to tak. A potom jsem se docela hodně vnucoval za Kubou na obchod, dávali jsme tam spolu dýmky,
každý z nás jsme občas jako něco donesli, co bychom mohli vyzkoušet a pokouřet. Tomáš, mladý, krásný, hubený, plný elánu a ještě s nepoznamenanými plícemi. Což se velmi rychle změnilo. Potom, jestli si pamatuju správně, tak jak jsem tam byl tak pravidelně a tak často, tak mě vlastně Kuba taky nakonec oslovil, jestli bych tam nechtěl pracovat v Icemoku. Já nadšený, tak jsem řekl, že ano. A potom jsme tam kouřili o 106 a zkoušeli jsme své první černovky. Tomáš zvládl taky svůj ultimátní quest, protože jsem na obchodě našel jeden náustek dvoudílný, který nešel prostě rozpojit. V žádném případě jsi to tam táhal, drtil všechno. Pak najednou přišel Tomáš, co je, vole, to vzal, odkroutil to a řekl, tak to je ten člověk pro ten, právě to je ten člověk pro tenhle obchod. Heštěkka, já. Přesně tak. Pamatujete si, co jsme na začátku prodávali? Co si pamatuju, tak na tom velkém stole jsme měli vždycky nějaké kaji, PNX 660, nějaké menší PNK a byly tam nějaké aiminy. Insahar tam byl strašně dlouho a taky ta velká skleněná kaja, Kalabosh. Ta tam byla a pak tam byly takový ty, vypadalo to jak meduzy, ale od nějakých jiných... Shapesy, no, jsem vzpomněl ten název. Ty tam byla oranžová a bílá, myslím, že to nějaký takovýhle dvě. Já si ještě pamatuju, že, a to bylo až o chvilku později, že tam dorazily Sunpipe, ty první verze. Jo. A ještě ty kaje, ty skleněné, tak ještě jedna dokonce, myslím, tam na obchodě je, ale to je... Ta byla až pozdější, ale typově to bylo stejný. Teď tam je, co to vypadá, jak flaška od whisky nebo něco tam od whisku. Vzpomenete si na nejdivnější produkt, který jsme tam měli v nabídce? Icemoke funnel, který do kterého se dalo dát až třeba 150 gramů. Myslíš ten čtvercový? Ne, myslím ten kulatý, ten větší. No jo, ten byl ten obrovský, no, to bylo... Za mě to byly ty Monkey Smoky, to byly z té 3D tiskárny vyrobená foukátka na kolečko. No to nebylo, to byly bublifuky, že jo, tam jsi měl ještě tu... Jo vlastně, jak tam bylo ještě... Tam bylo to mejlíčko s tou houbičkou a když to fouknul, to dělalo bublinky z dýmy. A občas, když se na to nějaký zákazník zeptal, tak ukaž tam to, no, tak ples, trčelo to tam milion let. Jako jo, no. Na druhou stranu to byl takový jako předzvěst toho, co se dá vlastně na 3D tiskárnách Dreamcam dělat. Přesně, byla to jedna z těch prvních věcí, co jsme tam takhle měli. A měli jsme tam taky náš sklad, kde bylo úplně brutálně zima, trošičku binčus, a hlavně jsme tam v té kredenci měli schované ty naše tabáky. Občas to člověk otevřel, to tak smrdělo, tyjo. Vždycky Marťas tam přines nějaké ty svoje světloty, které už nechtěl kouřit, vždycky Alvaha nebo tak něco. No to byly ty, no tak... Když se nakupoval Německo po 200, no tak člověk to otevře, nevěděl se o toho čekat, no tak pak tam dodal 180 gramů, nikdo to nechtěl. Když vlastně jako dáme Alexovo dobrodění stranou, co se týče tabáku, tak právě my jsme tam na obchodě přežívali z toho, co každý donesl, a to bylo vždycky za trest. Tak jsme na obchodě, máme šichtu, nabijeme si dýmku, výborně, tak jdeme do té kredence a tam bylo vždycky tak velké hovna, to byly nejlepší časy mixologie, jak prostě z takovýchhle věcí jako růže a další věcí prostě udělat něco kouřitelného, co nezasmradí celý obchod. Je to tak, no. Ale pamatuju si, že nakonec jako jsme s tím dělali spíš jako experimenty, jako co, jak fungují korunky, než abychom se dávali dobrý dýmky. No, protože nicméně to byl tabák, který si už nikdo nechtěl, tak se prostě dali různý způsoby nabíjení, jak který korunky, HMS-ko, alobaly, overpacky a světlotu. A pokud si pamatujete nabití, které nás vlastně provázelo celou naší kariérou v obchodu, tak to byl Kazach. Tam byla taková spotřeba alobalu. Vždycky nabít, šup, rozdírkovat, bam, ještě jak nebyly ty keramické kruhy, tak ještě upyžlat z alobalu ten kruh, další vrstva, a pak ještě ohrádka, a pak ještě plátek alobalu navrch. Přesně tak. Je to tak, no. Ale takhle se fungovalo to. Fungovalo a měli jsme tam Karmu, měli jsme tam Kejvku a měli jsme tam Razorka. Razorku, přesně tak. A já jsem se ještě přitáhl Starbucksku. Jo. Protože jsem byl ujetej na Starbucks. Nevím, kde teďka skončila ta Karma, protože to byl vlastně ten úplně první kus, co se dovezl do Česka. Vím, že se potom prodal Stokimu, ale kam doputoval dále, to už nevím. Měli jsme tam náš světelný podstavec a tím jsme vším ohromovali zákazníky. To bylo vlastně super, že jsme tam měli dvě židle a mezi tím nějaký ten stůl, sedli jsme si, věčně jsme tam kuřili, ale to byl nejlepší marketing, když to tak vezmeš. Je to tak. Jo, bylo to právě přímo u té výlohy, tam se jako trochu za rohem, ale bylo to vidět. Ještě. Občas málem do výlohy nabořilo auto. Občas opilí lidé. A jsem tam přišel pes na návštěvu. Jako prodejci dokážete shrnout pro a proti toho být prodavač v dýmkařském obchodě? Co vás na tom bavilo třeba? Tak nejvíc mě bavilo pořád ta komunikace s lidma. Což je jako vlastně jeden z důvodů, proč pořád pracuji v gastru. Pořád tam potkám nový lidi a můžem jako trošku nějakým způsobem poradit a říct jim, co a jak. A jak mají se třeba posouvat, aby se to zlepšili. U některých je to trošku náročnější v rámci budžetu, protože přece jenom jako ty věci nejsou levné. Nejlepší zákazník byl ten, který řekl, je mi to jedno, něco mi vyberte. Je to tak, ale zase na druhou stranu jako přece jenom i z části jsme byli třeba závislí na provizích.
Určitě, no. A přece jenom nejprodávanější produkty byly ty levnější. Kaje, to jsme střílali furt. Ale neříkám, že levné produkty jsou špatné, to určitě ne. Dejme tomu, že teďka třeba vosku Nemsia, která bohužel se teďka zdražila v rámci dopravy z Ruska a současného konfliktu, tak to byla za mě jako, a možná dokonce i do dneška je, jedna z nejlepších korunek v rámci cena výkon, když v té době stála 250 korun. V té době jsme ji ani neměli. Nebo v té době ne, ale v současné době. Jasné. V té době vlastně se prodávaly hodně ty Vortexy a iSmoke korunky, které v té době byly úplně někde jinde, než klasické korunky od Kaloma Moon, které jsme mimochodem taky, myslím, neměli pár na skladě. Je to tak. Kaloudiely. Kaloudiely, ale ty si taky lidi moc nekupovali, později se k nám dostali ty fejkový a už to potom se rozjelo aspoň trošku víc a lidi poznávali rozdíly. Pak vyrazili Heatkeepery, všichni byli nadšení. Pamatuju si prodejní cena 750. No, to byly doby. A Fairbanka za 250 taky. Jo, to byly zlatý časy. No. Určitě si myslím, že vás i bavilo to, jak nám Alex občas donesl nějaký ten tabáček, protože vlastně skrze něho jsme kouřili náš první Dark Side. Je to tak, no. Pamatuju si, to bylo to Red Tyčko a Hruška. Já si pamatuju ještě Lemon Blast, který nás vždycky sešlehal hrozně až do bezvědomí. Se pamatuju. Byl to vlastně jako první tmavý tabák, co jsem zkoušel. A potom ještě nějaký tančík jsem sehnal přes jednu známou. Někdo byl v Americe, tak mi donesl Red Tyčko a já tam klasicky zkouším do té americké korunky to tam napěchovat. Hezky na dance. Hezky úplně umačkat. A dám přesto ten alobal, nechám spálit tu horní vrstvu úplně. Pak si potáhnu a chce se mi zvracet, protože to bylo nechutný. A říkám si, proč to ti lidi kouřej? No, ale teďka nekouřím. A pak za pět potahu. Tak já si to zkusím dělat ještě jednou. Martěs, co tebe bavilo na prodejnou chodě? Já jsem si ale v těch začátcích, nebylo to ještě tak rozšířený a lidi neměli jakoby to množství informací, které je dneska. Takže když k nám někdo přišel, tak všichni si představovali nějaký ty aladinky a podobný plechový dýmky prostě s papírovými hadicema. A když viděli povrchy silikon, tak většinou to teda překvapilo, že ten budou kouřit. Myslíš, že hadice ne? No, pardon. Prodávali jsme tam jen my tři kluci. OK. To bylo na tom skladě schovaný, jo? To byly ty podpultovky, ale když někdo viděl ten klasický silikon, to co je dneska standard, tak tehdy prostě na to koukali nevěřící, že prostě tam to vypadalo. Všichni znali klasický papírový kou, spirálu, která rezla, lítal z toho bordel. A když prostě jen člověk něco takovýhle ukázal, tak většina takový, jako když nevěřila, že něco takový, no a pak když přišli po druhý, tak jakože to je prostě super, no, že najednou jak jsem rozsvítili ty oči, když najednou jsme jim ukázali, že ten svět je mnohem větší, dá se dýmkařit za relativně slušné peníze mnohem lépe a pak se dobří holuby vrátili. Myslím si, že jsme tam měli spoustu zákazníků, kteří pak už jenom třeba pro uhlí a tak dále, ale občas se podařilo přikecat na nějakou tu novou dýmečku. Tak tak, no, takže tohle na mě na tom bavilo asi nejvíc, prostě. Já se odmlčím. Ne, právě, povídej. Ale když jsi takhle mluvil o tom, co tě na tom baví, nebo oba dva, tak co naopak vás na tom štvalo? Tak upřímně nejvíce mě štvalo to, že jsem jako musel přejíždět přes celou Prahu. Jo, jsem to stejné. Jelikož já jsem bydlel v té době na Černém mostě a musel jsem dojíždět do Davids, tak je to vlastně komplet celá Praha, 45 minut až hodina tam a zpátky a občas, jako když se tam člověk zasekl, tak už musel pomalu stíhat noční spole. A teďka to myslím tak, když jsme se tam sedli a pokračovali jsme. Takže jsme tam měli dlouhé debatní kroužky. To bylo hodně dlouho zabíračka. Občas se to tam sešlo, takže nebylo vidět mezi na sebe. Martin byl nakonec tolik komunikativní, že se pro jistotu přestěhoval přímo pod iSmoke Store Davidska, aby to měl blíž. Tak samozřejmě, že jako to dojíždění, to je. To je pain. A co u té Martěs? Já se jako vyloženě nějak, co mě nebavilo, to se asi říct nedá. Já jsem to bral prostě jako takovou zkušenost. Ke škole, tím, že vlastně tehdy jsem studoval v Davicích, tak jako já jsem to rád měl blízko, domů jsem pak musel jít teda na opatov, ale tak ten večer to se dá, ale kam za mě jako já jsem žádný, jako nemám na to žádný špatný vzpomínky, co mě vyloženě vadil. Jo, samozřejmě nějaký zákazníci byli nepříjemní, ale to je všude, nebo jo, jak ten přišel nějaký Rus, chci slevu. No ale vy si kupujete jednu dýmku, já chci slevu, zavolejte majiteli. Bohužel to většinou nefungovalo. Většinou ne. Tak ne, ani vám to nedoporučuju zkoušet. A teď mi myslím, ani bavit smouku, ale v žádných jiných obchodech. Když se ještě vrátím k tomu, jak jsme tam pracovali, tak co kluci říkáte na sobotní šichtu? To byla šichta, která byla od 12 hodin do 3. Já ji třeba často využíval ke střízlivění. Jestli jsem potkal 3 zákazníky za celou šichtu, tak to bylo moc. Brali jste je taky? Soboty byly, to bylo spíš takový, když někdo potřeboval rychle něco doplnit, třeba když odjížděl na víkend nebo takhle, tak
ale většinou se tam ty dveře nějak extra netrly, jo, takže ty soboty byly spíš takový odpočinkový. Jsme si zašli do toho korejského obchodu pro zelený Nanuk a nejsme dýmku a pohodu. Já už to upřímně nepamatuju. Soboty neregistruju. Protože ty si spáč, že jo? Já jsem spáč, no. Takže... Ale na co si můžete pamatovat, v jeden den, kolik jste prodali nejvíc? Pamatujete si na váš prodejní rekord? To asi teda upřímně nepamatuju, ale pamatuju si na svoje největší dýško. To jako, to bylo zajímavý, protože to vlastně ani nebyl prodej, to byla jenom objednávka pro nějaký podnik, už vůbec netuším, kde, odkaď byly nebo kam to šlo, ale mi prostě přišel objednávka rádově do, nevím, 20 tisíc a část to končila asi na nějakých 400 korun, tak to zaokrouhlil tisícovku nejvýš a těch 600, to si nechte, to je dobrý. Pěkné, pěkné. Tak to já si nepamatuju, ale vím, že jako nedávno jsem objednával z jednoho e-shopu, když jsem pomáhal do jednoho lounge a tam jako, že jsem jako největší objednávku jako byla za 100 tisíc jako jednorázově, která šla jako přeze mě. Ale upřímně jako v iSmoku se největší prodej nepamatuju, že jsme tam prodali spoustu věcí. Já si pamatuju, že můj prodejní den byl jeden za 19 tisíc. Jo, tak to bylo ještě dávno. To bylo dávno. To teďka pomalu jsou občas nějakým single objednávky. To je dneska občas je normální den, no. No tak v té době jsme neměli ani ETčko, že jo? Všechno jsme to prali do toho Excelu a vypisovali paragony do 10 tisíc, když jsme na to zapomněli, bylo to na 10 tisíc. Ježišmarja, těm lidem fakturu do mailu. Jo, to byl, ale asi, když říkal, co nejvíc štvalo, tak vypisoval to ty papírový paragony, čili když to byly ty... Tam bylo, myslím, na 10 položek ten jeden paragon. Občas ty lidi prostě nazbírali, když tam měli ty těsnění a tady to, tak to byly třeba 3 stránky toho papírového paragonu, kdy to člověk musel sepsat k sobě a sešít to, aby to bylo najednou. A... Kopii do láhve. Přesně tak. No, a co ještě jako taková věc mě štvala, tak jakože jsme třeba neměli později v ETčku, takže jsme tam ty položky neměli s fixní cenou. Neměli jsme tam sepsané a museli jsme tam ťukat ručně. Že museli jsme tam napsat kaja, silikonové těsnění, bílé, na korunku, potom vložit cenu a potom to nabouchat jako počet kusů. Takže jste se vlastně vypisování nikdy nevzdali. Ale to bylo v rámci toho, že jste musel stejně ten systém doladit, to bylo stát. To byl první dny ETčka, myslím, že jinde to nebylo moc jiný. No. Všichni, když museli přišla ta povinnost, tak i když jsme prostě se vůbec zjišťovali, jaký jsou ty možnosti nebo ty systémy, tak buď to bylo šíleně drahý, anebo šíleně nepoužitelný. Většinou to vždycky byla volba nějakého kompromisu, aby byla splněna ta povinnost. Když se bavíme o tom EET, tak co by za vás, vaší zkušeností, nemělo chybět v dýmkerském obchodě, když už by si někdo třeba nějaký nový stavil nebo se stávající značka rozšiřovala? Co podle vás by mělo být v dýmkerském obchodě? Uhlí, tabák, dýmky, příslušenství, tím myslím korunky, žhaveče, těsnění a tak dále. Ideálně tam mít pár náhradních dílů na dýmky, které se prodávají přímo jako od výrobce. Občas se stává, že někdo ztratí trn na korunku, tak mít tam jako nějaký jako jeden trn, většinou KM má všechny stejné závěty. Problém je v tom, že ty náhradní díly spousta výrobců vůbec nedodáváš na vyžádání. No. Takže jo, a hlavně, když pak je to portfolio značek, to je třeba dneska, sice se ty závěty začínají trochu standardizovat, že se dají prohazovat, ale jakoby mít ke každý, i od výrobce mít nějaký díly, to je, spíš se to bere tak nějak, že občas se prostě nějaká dýmka prostě skanibalizuje a ta se vezme na díly. No, ale co se mi týká z toho nedávno v rámci těch náhradních dílů, jak si říká, jestli to všechno jsou podobné závěty a podobně, tak se mi nedávno stalo, že jsem asi na půl roku prohodil na dvou dýmkách právě trn a vůbec jsem si toho nevšiml. Já jsem si říkal, proč se ten ktácik tam tak kejve, proč to tam nesedí úplně přesně. A byl tam opravdu dlouho. Pak jsem zjistil, že to bylo vlastně jako first hook a stimulation, až tam jsou vlastně podobné závěty. A my řekli možná vlastně ještě k tomu, co mít. Tak kuličky, protože ty se ztrácejí prakticky snad permanentně. Právě. To si pamatuju. Alobal, HMSka. Jo, jo, prostě to klasické příslušenství, jako co může být všude. Spotřební zboží. Měl by mít obchod i nějakou zónu, kde si zákazníci můžou zakouřit, nebo kde si aspoň stav může zakouřit a ukázat to zákazníkovi? To podle mě hrozně záleží na umístění a na možnostech prostoru. Jo, když je ten obchod nějaký větší, tak pro obsluhu, personál určitě může být. Pro zákazníky podle mě už je to pak legislativní hry, protože by se to bralo jako gastro. Pak by si tam lidi chodili spíš zakouřit, než jako prodávat to zboží a už se to začíná míchat mezi sebe. No, já si třeba myslím, jako, že určitě by to byl super koncept, kdyby se udělal nějaký jako obchod, kde se může člověk volně zakouřit. Byl by to, dejme tomu, nějaký lounge s kavárnou. Neříkám, že tam musí být jako nutně jídlo nebo jako nějaké vydatné drinky,
ale bylo by super mít to propojené právě s obchodem, že tam prostě, když jako někomu dojde uhlí, dojde mu tam, chce si koupit nějakou novou dýmku, tak myslím si, že by to mohlo mít nějaký úspěch. Primárně se mi zdá, že poslední dobou tady v Praze, tak lidé si jako chodí na dýmku čím dál tím častěji a spousta z nich si dýmku chce koupit domů, případně upgradeovat ze své současné, nejčastěji jsou to nějaké Aladinky nebo homemade. Stále dýmky. Dneska. Je to tak. Aladin je pořád nejprodávnější dýmka, si myslím, tady v Česku. Top marky taky jedou. No. Ten styl prostě jako tak. Dýmka do 1000 Kč. Arábie. No, Čína. No. No, prostě, mě to i spousta lidí prostě z nás těch dovolených, kde tady to je takový ten tradiční styl. Tak pak, když si řekne vodní dýmka, si mi představí tady tu tradiční vzhled. Tím ale, o čem Tomáš mluvil, mi nahrál k jedné otázce a to, jak by za vás měl vlastně vypadat ideální dýmkerský obchod. Jasně, řekli jsme si, co by tam nemělo chybět, ale kdybyste vy si skládali nějakou pobočku, tak jaká by byla třeba vaše vize? Tome, ty už si trošičku popsal, klidně můžeš doplnit a pak teda i ty, Martěs. Tak dejme tomu, že nějaký prostor pro lidi záleží samozřejmě vždycky na prostoru, jak se tam rozvrhne. Čekárna. Je to tak. A co já vidím jako největší problém ve většině podniků, takže tam jako je podstav, že není dostatek lidí na směně. Takže většinou je to v rámci omezení budžetu, ale na ošetření. A myslím si, jako, že právě jako bylo by super mít prostě jednu část, dejme tomu třeba 2/3 prostoru, místo, kde člověk si může kudu sednout, dát si pití, dát si tu dýmku, vyzkoušet si to, mít tam prostě ty dýmky, co jsou vystavené. A v druhé části mít prostě ty dýmky jako na vyzkoušení, ty, které si vyzkoušel, tak si může rovnou odnést. Takže vlastně něco jako showroom? Ne, dejme tomu něco jako showroom právě, ale nerad to stoličko používám, protože občas se tím zavádí jako úplně k něčemu jinému, jakože přeci jenom jako teďka v současnosti třeba showroomy s auty, tak zajedu si tam, kouknu se, ale než si ho koupím, tak to trvá rok a půl. Legit. Co ty, Martias? Jak by měl vypadat nějaký takový jako dobrý dýmkerský obchod? Já si třeba úplně jako nemyslím, že bylo potřeba tam mít takovou chill zónu. Zase už se to pak právě začíná míchat s těma podnikama, a který prostě odlišný, protože tím pádem buď bys tam musel být prodejce plus někdo, kdo se stará o ty dýmky. Přeš tam jeden člověk, tak jako starat se jako zákazníky, co si jdu jenom nakoupit, tak ještě chystat dýmky a takový, tak by to jako časově bylo náročný. Spíš by podle mě třeba byla možnost udělat nějaký, to říct, jako jenom mít nějaký místo, kde si to můžu teda vyzkoušet, ale třeba museli by se objednat dopředu, když to řeknu takhle. Mm-hmm. Jo, třeba chci vyzkoušet tyhle 2-3 dýmky, dobře, máme, můžeme vyzkoušet a byla by to taková, jak předváčka auta, kdy se prostě člověk dopředu prostě s nima domluví na nějakou zkušební jízdu. Takže oba dva spíš mluvíte o takovém jako luxusnějším prožitku toho nákupního procesu. Prostě nejenom, že si tu dýmku koupíte, ale vidíte ji složenou, vidíte ji třeba i rozloženou, ochutnáte si z ní nějaký tabák a případně u Toma by si tam lidi i poseděli déle. Taková spíš jako budoucnost showroomu. To samozřejmě nevidím jako nutnost, jako myslím si, že v současnosti jak prodejny fungují. Jediná věc, ze který jsem já trošku smutný, že vlastně šanty není jako přístupná veřejnosti, což chápu, protože je to veliká. To jako... Tam se člověk velice rád ztratí mezi těmi regály. Je to tak. Abych to jenom trošičku popsal, tak představte si velký sklad plný regálů, kde se můžete podívat od voných tyčinek přes stoly, olejíčky, stoly, čajové příslušenství, krásnou keramiku, krásné řezané sošky, keramické, porcelánové, přes dýmky od těch nejlevnějších až po ty nejdražší, co jsou v nabídce. Takže když jsem tam byl naposled něco vybírat, tak tam byla prostě velká krásná sbírka klefidů a potom všechny možné korunky, hadic, že je nedokážu spočítat a potom, co jsem jim si zaslechl od obsluhy, takže ještě opatrně, že je sklad, který není přístupný, ve kterém je spousta tun uhlí. Ten je taky dost velký. No, ale jako upřímně, jako myslím si, jako, že třeba pro některé lidi by to mohlo být zajímavé si to jako mít možnost projít. Souhlas. Guided tours. No, ale naprosto chápu, že to není logisticky jednoduché to vyřešit a muselo by to být jako jednorázové eventy, něco na styl Tangiers. Pop-up. Přesně tak, jak teďka byla vlastně ta nedávno prohlídka fabriky. Vlastně někteří Češi se dokonce objednali speciálně jako letenky a zajede si do Phoenixu podívat se. Proč ne? Jak to tam vypadá? Tak proč, já jsem teda v šanty nikdy nebyl, takže nemůžu posoudit, ale když jsme se vlegli o těch obchodech, tak zase mám naopak vzpomínky na obchod, jak se to tehdy jmenovalo, nevím, jak se tomu přejmenovala Hůka chodí dýmky, Štefan tehdy ještě na Smíchovském nádraží, tak
tam to bylo takový trochu kamrlík, na druhou stranu vzadu přesně bylo takový místo, kam si posedět, gaučík tam byly, vyzkoušet tam nějakou tu dýmku, no třeba jsme i zkoušeli prostě produkty, které u nás ještě nebyly, třeba kopie medúzy od Amy nebo něco na ten způsob, takže na to mám taky zajímavé vzpomínky. No. Štefan, to mě vždycky trochu punkové. A poslední věc tady k tomu, když jsme se bavili, jak by měl vypadat dýmkerský obchod, co by tam mělo být, tak co by mělo naopak z dýmkerských obchodů kamenných zmizet? Rychlo zápalný uhlí. Souhlasím. A teďka to nemyslím jako nic bezlá, no takhle, mělo by tam zůstat, ale nemělo by se prodávat přímo jako uhlí na dýmku, ale jako... Nouzák. Nouzový rozpalovač uhlí na dýmku. Takhle bych to popsal nejlépe. Takhle to podle mě prodává i většina prodejců v Weissmunku. Čekej, rychlé zapalování uhlí na ven. RZUNV. Zajímavé, můžeme to zkusit přejmenovat, jak to dopadne. No, ale chápu, že pořád jako je to velmi populární uhlí pro lidi, co si nekoupí klasický žhavič, nekoupí si klasické uhlí. Nechtějí si kupovat kilo, naprosto to chápu. Co dalšího by mělo zmizet? Zmizet nemůžu říct, tam podle mě hlavně záleží na tom konceptu nebo tom způsobu, jestli to má být jakože moderní dýmkařský obchod, kde v tom případě mi tam třeba nezapadají nějaký ty ony tyčinky a podobně. Naopak, když je to orientální obchod, tak chápu, že se to dá zkombinovat, ale za mě by třeba ty náhrady tabáku typu pasty, gely, kamínky a podobně. To máš rád? Přesně tak, to tam musí zůstat, že to je srdcovka. Ne, to za mě podle mě nikdy nešlo, nefungovalo, ani teda, co jsme kdy zkoušeli, tak to ani nebylo dobrý, takže tohle za mě, když to zmizí, tak nemyslím si, že by to nějak chybělo. Ale třeba myslím si, že by bylo fajn vlastně jak v současnosti minulý rok vstoupilo Čabako na trh. Jo, tady to jakoby. Tak, kdyby se udělalo Čabako, no v Česku bylo to Čabako bez nikotinu, která se prodává v Rusku, tak myslím si, že by to mohlo mít úspěch u klientely, která nevyhledává nikotinu, chce, aby jim šla pára z puse. Když ta náhrada bude kvalitní, proč ne, ale zatím tady ty pasty, gely. Zatím to nebylo nic. Nebylo to nikdy. Je to tak, a s Čabakem souhlasím. To mě jako baví hodně. Jsem byl právě hodně překvapený, že když to kluci dovezli, právě Nikita s Antonem, takže vzali právě rovnou řadu médium a že nevzali tu řadu bez nikotinu. A to bylo jako rovnou věc, co jsem s nimi se o tom bavil, ale přece jenom je ta klientela, to je malá. Oproti lidem se jako koukou. Musíš to víc vysvětlovat, tenhle produkt. Je s tím větší problém, naprosto chápu. Kluci, řeknu jedno sousloví a řekněte mi, co si pamatujete pod ním. Pravá voda. Tak to je samozřejmě nejlepší voda na světě, jaká se dá sehnat, bohužel v současné době to už velmi nedostatkový zboží a ten jediný prostě prodejce, který to tam rozvážel, nějak se po něm slehla zem. Odkazuju se tady na jednoho legendárního zákazníka v Icemoke Store, když jsem měl zrovna šichtu a najednou vlezl do dveří pán s barelem vody a říkal... dobrý den, co jste tady za obchod, jako my prodáváme dýmky, no tak to byste určitě měli zájem tady o tuhle skvělou vodu, co, jakou vodu, no podívejte, tohle je někde jako z Pošumaví, je tam přímo pramen, já tam docházím každý den, můj syn například nikdy nepil jinou vodu, než je tahle, dochází tam každý den s bandaskou pořádně si nalít té pravé vody, má to tady tuhle molekulární jako strukturu a všecko, co pijete, je sračka a představte si v těch dýmkách, to bylo super. No nakonec jsem se ho zbavil tak, že jsem teda řekl, tak to pojďme otestovat v dýmce. Tak teda nal z toho barelu do vázy a udělali jsme si dobrou dýmku a on řekl, tak co, já jsem z něho nechtěl dělat prdel, jak se říkal, to výborné, to je mnohem lepší, nejlepší dýmka, co jsem kdy měl, ta voda na to má opravdu jako skvělý vliv. Říkal, super, no tak kolik chcete barelu, 10, 20, kolik je barel, no 150 litrů. Říkal, ty vole, jak se ho zbavit. No tak nakonec jsem si najmé s domů s Alexem nebo s kým, ale fakt, nebo jsem to koupil za vlastní, fakt jsem jeden ten barel koupil a používali jsme to nakonec jako pití. Jako voda to byla dobrá, vždycky strašně dobře chladivá, ale jako lepší než pak se vrátil za Martinem. Přesně tak. Lepší než vodovodu to byla, ale no, tak samozřejmě na tu dýmku to mělo blahodárný vliv, jako to, když si člověk dal dýmku, tak byl zdravý jak rybička. Zlepšila se nám pleť, začaly nám růst vlasy, Tomášovi vousy. Žádný vodní kámen. Přesně. Ale na druhou stranu, když jsem u té vody, tak jako samozřejmě tady tohle, to je dobrá historka, kterou jsme tam měli, s čím jsem předtím jsem nastoupil. Ale co jako je pravda ohledně vody, že když si všimnete jako na různých místech, Brno. Teďka neříkám jako konkrétně, co si jako Brno si nepamatuju, ale vím, že třeba v Poděbradech, jak je ta voda hodně jako obohacená o minerály, tak ty dýmky nebyly tak dobré jako v Praze, kde to je prostě všechno vyfiltrované a máme tady krásný kousky plastu. Ale... jo, a kameny nám to čurou z kohoutku. Je to tak, ale občas jako právě jsem zkoušel třeba doma, jako jestli má nějaký vliv ta kohoutková voda, co mám ve Vršovicích. A oproti filtrovaným klasický z Brity, a jako tam žádný rozdíl nebyl. Jediný rozdíl, který poznáme, je, že když to piju, takže to prostě filtrovaná voda je sladká. Tak pravá voda byla spíš tady jakože na Marťase, ale na tebe mám taky jednu vzpomínku.
Co se ti vybaví, když řeknu dýmkařský film? Já tak to se už vůbec nepamatuju nic. To máš úplně mimo, ale tak já přidám tu historku k dobru. Alex se napadlo z nějakého rozmaru, že prostě natočíme dýmkařský film. Jo tohle, jo tak to samozřejmě. Tak to už si pamatuješ, jo. Tak to tě nechám pokračovat. By the way, bylo to na motivy Kmotra. No, udělal se kratičký film, myslím si, že dneška na iSmoku na YouTube. Prostě to byla sranda. Tome, ty jsi měl krásnou paruku. A byl jsi tam oblečený do... To byly moje vlasy. Já jsem byl akorát namalovaný a byl mi domalovaný knírek. Počkej, tu paruku jsem měl já nakonec. Já jsem měl... Do prdol. A kdo měl tu hlavu koně? Já. To byl Kmotr / Pulp Fiction a ty jsi tam vlastně dělal tu scénu s Vincentem Vegou, jak jste v tom autě s čtvrtlibrákem se sírem a já jsem tam hrál tu scénu z Kmotra, jak tam ležím polonahý pod nějakou dekou a mám na sebe tu debilní paruku a teďka otevřu tu přikrývku a najednou tam hlava koně a tím myslím ten film tak jako je to tak v prostředí, jak tam tam zaječím. Stoky tam hrál mafiána Alex Kmotra samozřejmě. A pak jsem pamatuju, že na konci jsem uvkrtil někoho hadicí. Takže i takové fun projekty v éře iSmoku vznikaly. My jsme začali iSmokem, ale pojďme se vrátit úplně na váš dýmkerský začátek. Jak jste kluci k dýmkám přišli? Kdy to bylo? Co byla vaše první dýmka? Co si pamatuju, tak mě kamarád vzal do čajovny Šíša na Českomoravské. Od které sedíme by the way 50 metrů. Doporučuji všem navštívit, aby zjistili, jako, o co se jedná. Nemusíte si sebou vzít nějaký jako šílený obnos hotovosti. Dostane se vám tam výborného s velkými uvozovkami servisu. Za mě osobně. Samozřejmě některým lidem to může vyhovovat. A tam mě vzal kamarád, protože jsme se navali broskev, potom jsem se dostal do Krulova doupěte, tam jsem se vyzkoušel už nějaké starbazy. To ti bylo tak 16? Ano. A potom vlastně jsem se různě scháněl věci jako z Německa, z internetu. Všechno bylo v té době možné. Z německého internetu. Je to tak. Koupil jsem si svůj první dýmku, když Krulovo doupě zavíralo. To byla fejková KM-ka, co jsem zjistil až později. Furt dímám do dneška u babičky. Pak vlastně v 18. tak jsem povedl dostat se do iSmoku. Z iSmoku do Edgars. To byl podnik v roce 2018, který fungoval přibližně půl roku. Prostě krásný dřevěný dům, ve kterém byl bazén, sauna, ložnice, všechno tam bylo krásně ze dřeva. Potom jsem byl v Omertě, v Kartelu a teďka jsem v Kaviáru. A čím dál tím více se z mě stával ten žerznaci. Už vlastně de facto domů si nic jiného nepořizuje. A když dostanu nějaký vzorek, tak si ho odložím do krabečky na horší časy. Už jsem tam teďka nastřádalo přibližně 300 gramů. Když není stabilních 5 kg tanže doma. Je to tak. Jako, abych jako přesně tak velký nácek na ten džir jsem, tak teďka mám třeba 32 příkupí. A minimálně to má, že nemá jenom na papíře. Bohužel. Já vždycky poštangle. Co ty, Martěs? Jak ses dostal k dýmkám? Já jsem začínal, to bylo ještě na základce, když jsme chodili do čajovny. To byl klasický nějaký, já nevím, jestli to byly aladinky, no něco na ten způsob. Alobal, jeden uhlík. Nějaký alfa care podbitej, ale tehdy nám to chutnalo, no. Tam jsme chodili, pak jsem si nějak pořídil svoji první dýmku. To bylo ze šanty, to dost možný. To byla právě aladinka, k tomu byl zadarmo malá pumpkinka a my jsme to objednával na tajno na babičku. Babičky jsou vždycky nejdýmková. A tak nějak se to postupně rozjelo, no. První jakoby lepší dýmka v uvozovkách byla Kaja PN 480, objednaná z Německa, tehdy závratných 80 euro stála. Ty vole, tak to z měsíc nic nejet. No tak samozřejmě, na to jsem vydělával rok. Takhle nějak postupně jsem se vlastně dostal k Německu, až jsem opak začal objednávat větším i pro ostatní. Později jsem pak začal i do Elvána jezdit a to byly objednávky třeba 30-40 kilo prostě, narvaný kufr, vším možným. Jiný smuggler, ty vole. Jo. A pak se to, tyjo, vždycky, když to přišlo, nebo se to přivezlo, tak to přebalit, rozposílat, no, chodil jsem na poštu s těma archama, už ani žádný podací lístečky, protože s tím mě tam vyhodili. Tohle takhle, no, a pak jsem se nějak postupně dostal taky do toho iSmoku, víceméně, už tak nějak stagru tabáky, začínal se samozřejmě na Klaal Faker a podobný, pak to přišlo na to Německo, první černo to byly Darksidy, nějaký Tangiers, na tom asi víceméně jsem tak nějak pořád stabilně, no. Z hlediska toho, co jste měli rádi, když jste začínali a co preferujete dnes, tak jak se to proměnilo? Ať už se bavíme třeba o dýmkách, tabácích. Za začátku jsem neznal nic jiného de facto než ten klasický styl. Pořádně, protože v těch čajovnách byly aladinky, KMK a podobné věci. A v té době nebylo nic tak hezkého, že by se mi to líbilo víc. Přece jenom ty modré kaji nejsou úplně hezké, estetické za mě. Z tabáků tak de facto
třeba první tabák, co jsem si domů koupil, tak byl Spice Chai od Fumery. Druhý, nebo to bylo naopak možná z Bloomies od Starbuzzu. Takhle to tam probíhalo, pak tam bylo nějaké Německo, Love 66, klasika, že Mango Tango. Lime on the Rocks. No, potom jsem mi povedl se na nějaké social smoky, Mango Habanero třeba. Yes! No, ještě to klasické, je to spicy. Mango Habanero s Cane Mintem. No. Boží mix. A vlastně potom, vlastně jsem tak jako průběžně už přecházel na tmavý tabák, protože Starbucks udělal na Facebooku post, že prvních 100 nebo 1000 lidí, co napíše, tak jim pošlou krabičku tabáku různě do světa. To bylo, že bylo ještě menší množství, že to bylo spíš takové... Jako... To bylo stovka, myslím. A byl to vintage. 50, byl to vintage. No. Tak jsem tam napsal, poslal mi to, potom tam taky... Já jsem orange chocolate jsem dostal. No, já jsem dostal... A mi o tom nikdo neřekl, takže jsem dostal hovno. A to byl ještě velký balení, to bylo nějaký 150, budou stovky. No, my jsme to tehdy ani nepotřebovali, protože pokud si pamatujete správně, tak Alex nakoupil kompletní nabídku vintage a nějak nám ji posunul do obchodu, takže vintage jsme měli víc než dost v jednu dobu. Ale to bylo později, začne to bylo hnedka potom. To bylo až později, tehdy přišlo, jakoby, podle mě to byla taková zkušební várka, nebo jakoby... Těch 90 příkutí. No, 16. Dostat... Ale to bylo ze startu, potom dorazal. Jo. Dostat to mezi lidi, to prostě o tom nikdo nic neslyšel, ale nejenom Starbucks udělal černotu. A vintage jako do dneška za mě velmi dobrý tabák, je to něco... Souhlas. Osobně za mě je to takový jako lepší dark side s podobnou sílou. Hlavně ty příchutě byly jako dost unikátní. A do dneška, jako sám vidíš, že to tady máš. Tak, nabral jsem si na mese letos. No, a tak jsem tam s tím potom experimentoval a to si pamatuju do dneška. Já jsem se psal se Stokim, ani už nevím ohledně čeho. A pak si pamatuju, že na tom notebooku, jak tam chci něco natukat. Takže se mi pletou písmenka, protože jsem měl poprvé jako takový jako fakt hustý bas. A to bylo jako, že jsem měl korunku Roche. Bylo to, pamatuju, že takhle to jojo. To tu mám do teďka. No, jako taky. Mě se rozbila, že klasicky. A nebo by někdo rozbil v podniku. Tak pamatuju, vzal jsem ten vintage, plácal jsem to tam, jak jsem viděl na těch amerických videích. Dal jsem na to horký kalou se 4 uhlíkama pod tarbuší, dokud z toho nešla vyloženě jako Černobyl během výbuchu, ne když to začíná doutnat. Jsem to potom se potáhl dvakrát, třikrát a najednou jsem nevěděl, jako, jestli to je Ačko nebo Ečko. Napsal jsem nějakou úplně nesmyslnou věc. No, tak víš, že s tím vintagem Starbucks jako dostal svého jménu, jakože to byl fakt vězný bas pro většinu poprvé. Pravda, ale tím, co jsi říkal, Tome, si mi připomněl dýmkařský rekord na obchodě. To je taky vintage. A to se pamatuju a to jsme tam seděli, právě náš kamarád Vojta Bílý, tak se chtěl vyzkoušet nějakou dýmku. Jsme to nabili a kouřili jsme. Ten vintage vydržel nějak 4,5 nebo 5 hodin. Skoro celou směnu. No. Nesmysl. Jsme tam kouřili ještě po zavíračce. Bylo hrozné. Ale reálně jako nejdelší dýmku, co jsem měl v Fajskonku na obchodě, to bylo v Brně. Jednu jsem se nachystal já, jednu Mikuláš Kokočka, byl to nějaký klasický kašmír, peach, s cane mintem, z takového jednoduchého. A to jsme tam kouřili 8 hodin. Do dneška nevím, jak jsme to udělali. Zázrak. První 4 hodinky to prostě byl čistý kašmír, pak už to bylo takový jako nějaký. Pak jsme to průběžně od toho odbíhali, ale furt to dělalo dým. Potom na konci už to mělo jako vyloženě chuť jenom čistě toho tabákového listu, ale dělalo to pořád hodně dýmu, třeba 2 hodiny. No a pak už to jako umřelo a vím, jsem vytáhl ten suchý tabák, který tam, nebyl, tam jako na metr nemělo být vidět. Tě. No tak chodili lidi, otevírali se dveře. Ale reálně, ale jako postupem času jako si stejně jako dojdeme k tomu, že ne dlouhá dýmka znamená dobrá dýmka. A třeba teďka, tak si byť kouřím relativně dlouho, tak kouřím na jednu várku uhlí a zase vydržíme to, jako pijeme tomu hoďku a půl s 2 oklepáními a víčkem. S klasickým kaloubem. A taky ještě víčko používáš. Používám víčko. Taky. Když se k tomu dostanu, kolik dneska dáváte dýmek? Denně. Já jednu, maximálně. Nebo takhle, pokud si dám někde jednu, tak si doma pak dám druhou, ale pokud se bavím čistě doma, tak víc než tu jednu se nedám. Uměrné, Tomi? Záleží, jestli mám čas nebo ne. Když máš čas. Když mám čas, tak jako to může jít od rána od 8 do 1 do rána, de facto jako s krátkými pauzami na jídlo. A viděl jste ten čas jako lomeno 2 hodiny, 2,5 v průměru s nějakou pauzou, myslím na žhavý uhlí a podobně. Ale v průměru dlouhodobě, tak jako řekl bych, že dávám tak jako 2-3 za den. Jednu dobu to zase bylo blíže 4. Ale když jsem v práci a roztahávám prostě 30 dýmek, tak to nemůžu do toho počítat. Rozumím. Ty jsi mluvil o tom, že ses trošku proměnil, co se týče jako dýmek.
toho, jak si kouřil předtím, jak kouříš dnes. Mě by zajímalo, jaký máte vlastně dneska k dýmkám přístup, nějakou vlastní filozofii, váš vlastní dýmkarský styl. Popisoval si, že dneska ti stačí si dát jednu várku uhlíku, hoďka a půl, víčko nakonec, dvakrát doklepat, tak kdybyste to nějak víc rozvedli, kluci? V rychlosti jako dříve, tak jsem jako spíše se snažil šetřit a kouřit dlouho a teďka jsem přešel k tomu, že spíše nešetřím a dělám to tak, aby to bylo co nejlepší na ten určitý čas. Gramáží. Co to budu kouřit přesně tak. Gramáží, tabákem, čímkoliv. Prostě jako když mi dojde Cayman od tetičky, tak si koupím Cayman z oficiální distribuce. Řeknu takhle jednoduše. Prostě pro mě dýmka bez máte není dýmka. Ale to je samozřejmě pro každého velmi subjektivní. Dříve jsem prostě rád experimentoval, zkoušel jsem nové značky a všechno. Teďka už jsem prostě tak jako hrozně přesycený vším, co jsem tak zkoušel obecně. Od Darksidu, co se s nima stalo v posledních 4 letech, respektive v posledních 8 letech, kdy jsme vlastně ty první várky měli takové, že nás kopali, takže už to dělalo něco. Teďka už vlastně je to pomalu tabák, který když dám běžnému člověku, co kouří světlotu, tak ani nepozná, že tam má tmavý tabák. Ale neříkám zase, že tam jsou jako špatný aroma, nebo že to je špatně. Prostě že mi to nesedí. Značka, co mě jako v poslední době třeba překvapila trochu, tak je Blackburn, kterým jsem měl relativně velký odpor. A některý příchutě mi vyloženě chutnají. Zrovna ty, které nechutnají tobě, šok, kurant, šok. Je to nejvíc kyselá věc, co jsem měl asi za posledních pár let od nějaké nachle, co jsme zkoušeli různě s Alexem. Souhlasím, to málem utrhlo trošku. Brutálně kyselý, dávejte tam třeba 5-10%, pokud jako to chcete zkusit ze startu, pak když vám to bude chutnat, tak to zkuste celý, ale není to příjemný. A to, co popisuješ, tak je vlastně dost typické nejen pro tebe, pro mě, ale i pro spoustu lidí, kteří jsou v těch dýmkách jako více než 5 let. Prostě z začátku experimentuješ, hledáš se v těch dýmkách a pak si najdeš svůj styl přípravy, nějaký svůj oblíbený tabák, oblíbený setup a prostě jedeš. A pak už, když se objeví nějaká novinka, tak třeba dáš tomu šanci, nedáš šanci. Osloví tě třeba jako v tvém případě s tím Blackburnem. Ale už to není ta jako honba, každá objednávka musí být vždycky nová značka a tak všechno jako vyzkoušet. Podle mě je to přirozené. Ale reálně jako třeba teďka, jako, jak jsi říkal, to tak máme podle mě všichni. Ale jako furt, jako samozřejmě jsou někteří, kteří to furt jako experimentujou. Někteří to mají i v rámci svojí práce slash hobby, vyzdalibor, vysty, když jako musíš, ale už jako spíš to už neděláš to na pravidelné bázi, že si budeš objednávat pořád nové tabáky. S tím souhlasím. Taky jsem si prostě našel to svoje a když je třeba nějaká nová značka, nějaký sample, rád vyzkouším, hodím to už dneska spíš na post na Facebook nebo Instagram, než abych konkrétně kvůli jedné příchuti psal na blog. Jo, jako všecko se to pozvol na rozvíjí. Právě no. A jenom co teďka dělám nejčastěji, jako jak nejčastěji kouřím. Tak já mám doma medpírky primárně, mini, klasiku, potom tam i simple a mám tady i RDS-ko. Teďka tak pokukuju. Co od medpíru nemáš? Nemám tu bronzovou a to jsem jako z toho hrozně smutný. Tak když tak humanitární sbírka pro Toma, kdybyste ji náhodou někdo měl doma, tak... Jakože budu zadírat, ale nenechám za ní tolik peněz, co Petr Bednařík za dýmky. Ale určitě jako rád bych se z ní alespoň jednou zakouřil, ale myslím si, že někde schovaná v Moskvě mezi úzkým okruhem lidí z medpíru. A nejsem si jistý. Jak kouřím poslední dobou, takže prostě nahodím si uhlíky a během té doby si jim pěknu korunku. V poslední době to je vosku, jenom si je Evil. Dám si tam do nich příjemných 28 gramů Tangiers. Udusám to, aby to byl pointáč, udělám si středovou dírku. Dám si tam původní, úplně původní kalout. 4 uhlíky bez tarbuše, dokud z toho nejde. Plamen. No, pomalu, ale jakože dokud z toho nejde jako více dýmu, než bych čekal. Přece jenom to musí to pořádně prohřát, že je to tam docela namačkané. A pak si v klidu kouřím, dvakrát si to oklepu a většinou mi to dotáhne do 2 hodin. Je to super, akorát to prostě není ekonomický. Martias, jaký máš ty přístup k dýmkaření? Já myslím, že to začínalo dost podobně jak u Tomáše, akorát já jsem začínal ještě Alpha Carry, Nakli, nějaký Mizo a podobně. Pak to přešlo, když byly ty experimenty typu Německo, tam těch mixů, tam prostě se otevřelo ten trh, nebo když jsem proskoumal ty značky, co tam byly, třeba Start Now a podobně, co byly. To jsme jeli dlouho na Start Now. Na Start Now to bylo to. Pak nějaký byly pokusy typu Jeff Element s vlastníma tabákovými listama, to jako nemělo velký úspěch. Až jsem se postupně dostal k té černotě, no, ty Darksidy, ty byly můj jeden čas, nebo dost dlouhou dobu, se nejoblíbenější, protože k Tanji, nevím, se k němu nedostal, ale tehdy mě až tak neoslovil, což se samozřejmě změnilo, ale tehdy to tak bylo. I podle mě to bylo i s vybavením.
na začátku prostě člověk chtěl mít všechno vyzkoušet, mít spoustu dýmek, prostě mít doma 15 dýmek nebylo jako problém. No a až se to zase postupně nějak zprsklo, mám takový dvě stálice s nabíjením, prostě klasická večerní dýmka, jenom si nažavit uhlí, připravím korunku, většinou já jedu vosku klasiku, asi ty klasiky jsou u mě takový nejčastější. A ta jsem dýmka, ve stejném týmu. A ta dýmka tak na ty dvě hoďky, začnu na třech uhlíkách, pak si prostě další dva dodělám a dojedu to na výčku. No. Jo, takže ty si doděláváš ještě. Já si dodělám ještě vždycky jedno. Já ještě do toho musím skočit, jenom abych upřesnil, jako Kuba říká klasika, ale teďka tady kouří z VDK Turka, který vlastně tvarově velmi připomíná Evil Bowl, což vlastně není až tak daleko od toho, co kouřím já. Ale pro mě, to je, pro mě to je úplně nejlepší symbioza, co potřebuji. Ploché dno, dostatečná hloubka a tlustá stěna. Takže... Jo, jo, ale vím, že právě jako ta korunka je velmi podobná jako tomu, co kouřím já, ale zároveň... Všichni ve stejném týmu. Je to vlastně hodně podobné, potřebujeme korunky, které nedávají moc tepla, dobře vedou teplo, že ho ideálně ho nedávají moc a postupně se to uvolňuje, zároveň ho to drží, aby to vlastně i na tom menším uhlí něco vydrželo. Dírky nejsou malé, abychom je nemohli zacpat. Přesně tak. Je to tak. To je vlastně jako takové, abych to upřesnil jako z toho jako celého, co se tak bavíme. Mm-hmm. Bavili jsme se tady hodně o tom, že nějak jsme kouřili předtím, nějak i potom a že jsme měli to období experimentu. Co vás v té době, když vás to dýmkaření chytlo a pustili jste se do toho, vlastně posouvalo vpřed a nutilo se vzdělávat, ne? Vlastně pobízelo k tomu, vyzkouším víc. Facebook, asi jako jednoduše tak řeknu, jako Čekuka, skupina původní dýmkaři. To sdílení prostě těch zkušeností, prostě někdo si něco s někým sešel a jsme se vyzkoušeli, kde měl něco jiného, i když to třeba ten druhý vůbec neznal, takže nějaký novinky, protože tehdy prostě se k tomu nebo ne dostat, ale narazit na to. A koupil si to, vyzkoušel, tedy to nebylo ani tak drahý, takže prostě se to ta experimentování nevyšlo tak draze, když tady. Takže spíš než třeba ty dostupné produkty a že byste si sami řekli, hej, to je novinka, to vyzkouším, tak to byli právě ti lidi. Že jste se s nima potkali, že jste něco někde četli, inspirovali k mixu, nebo jste se potkali na nějakém srazu. Takže to, že jste se takhle jako posunuli v dýmkách, vzdělali, má spíš souvislost s tím, koho jste za tu dobu potkali. De facto ano, řekl bych, že prostě se tomu, že komunita. No je to určitě, já ty jsi říkal Čebukách, já bych zmínil dýmkaře. Ano. Ano, tam jsme s Marťasem vyrostli a Tomáš to potom vyrazil pořádně na Čebuka. A ještě bylo Zabubláme fórum. Přesně tak. Tam už jsem nebyl aktivní, tam jsem byl pasivně, tam jsem se koukal... Pasivně agresivně. Ne, tam jsem se koukal, jsem si chtěl vybrat první dýmku a nakonec to skončilo tak, že když jsem si mohl za 1000 korun koupit tu Kalemamun, fakeovou Kalemamun, jsem si prostě pořídil toho. S tím Čekukách jste mi i připomněli, že vlastně tady sedí autor náhledového obrázku, který držíme dodnes, byť dneska, co se týče aktivity počtu členů, vede s přehledem Čekuka Forum, tak stále na Čekukách můžete narazit jak na aktivitu, tak i na tomu v krásný profilový obrázek. Je to tak. Jsem na něho hrdý. Nedávno jsem našel v konverzi s tebou. A i tričko jsi měl, ne, s ním? I tričko, jo. Trička jsme vyrobili, všechno prostě. Byl kompletní merch. Nejlepší logo, jako tam... Jako dal do toho srdíčku. Jo, jo, jo. Probíhalo tam de facto něco jako balé výběrové řízení skrz lajky. Přehledem si to zvalcoval. Je to tak, aby se vybralo nové logo. Tam prostě všichni si hráli v nějakém Photoshopu, dělali tam plamený něco. Dým. A já jsem tam vytáhl to malování. Bílé pozadíče. Udělal jsem Čekuka, nakreslil jsem někam k tomu dýmku a do jednoho očka jsem udělal smajlíka. A pak tam dalko, pak tam dodal... Sakra. Pak tam bylo ještě to C-čko, copyright samozřejmě, Tomáš Majer. Je to tak, no. My jsme takhle v minulosti, zmínili jsme třeba to Starnow, jsou nějaké značky minulosti, které už dneska nefrčí a pro vás třeba měli ten přínos, chutnali vám, ať už to byly tabáky, nebo vás to bavilo z hlediska dýmek. Když se pobavíme o těch minulých 10 letech, tak které produkty vám uvízly v hlavě? Já si myslím, že nejvíc to Německo, protože u nás jeli nejvíc prostě při chutě jednotlivý typu meruňka, jabko, prostě pomerá. Dvojité, to už byl mix. Já chápu. Ne, ale právě v tom Německu byly všechny ty, nebo většina těch příchutí už jako namixovaná, takže pravda, všechno chutnalo skoro stejně, když pak na to člověk jako to prozkoušel, ale bylo tak něco jiného. No. Na druhou, a jako za prvý, že tam byl jako ten větší výběr. Samozřejmě. A ty peníze hrály roli samozřejmě. Samozřejmě i finančně roli. Velká gramáž. Je to tak. Ale jako furt si třeba myslím, že těch posledních 10 let, já v tom řeci já nejsem tak dlouho, jsem tam jenom těch kolik let 8-9. Jenom. Mládě.
Ale jako třeba jako samozřejmě chybí mi ta stará nachla, jako když jsem to zkusil jako až později. Chybí mi ty Alpha Care Kiwi Garden, který se tady prostě už moc special edition. Nedá se to sehnat. Tak už to nedělají special edition. Ale Kiwi Garden se dá sehnat v Dubai, by the way. Pak byly třeba Alpha Care Fresh a podobný prostě. Fresh Mist? Grape mi strašně chutnal. To bylo zvláštní, ale ten mě zbazoval jak žádný jako Alpha Care. Takže vlastně tady tyhle ty klasiky, tak jako samozřejmě jako rád bych si to dal. Ale ne na denní bázi, to byla taková ta nostalgie. To třeba takové sorbetly z nostalgie. To v poslední době k tomu mám docela dobrý přístup, takže... Jo, mě osobně... Sorbetly roku 2017. Tak. To je skoro stejný. Já si myslím, jakoby, že... Nebo aspoň za mě osobně, že vlastně jsem začal na těch jednotlivých přichutí, pak jsem začal ty předmixovaný, ale teď se zase radši spíš vracím k těm klasikám jednotlivým, když člověk prostě upraví ten poměr, nebo chuť, tak jak to má rád. Než ty předmixovaný, no. Ty člověk si podle mě hrozně rychle překouřil a i když to byly ta dvoustovka, tak si dělal 2-3 dýmky, už na to neměl jenom chuť a tam vystalo prostě 2-3 kila tabáku, který pak skončil vás na prdeně, no. Jako reálně teďka třeba ty tenže, co kupuju, tak všechno to jsou de facto single příchutě až na ty mixy jako Kashmir Peach, Kashmir Guava, případně třeba Lemon Tea, Mixed Fruit. Že de facto se mi zdá, že Mixed Fruit kus od kusu chutná vždycky jinak, jak je to, se mi zdá, že Table Mix. A... Takže vy mi dýmko samozřejmě se vracíte spíš k singlům, než k mixům. To ano, ale na druhou stranu jako vždycky si to mixuju. A... Jako mix do korunky, ne předmixovaný tabák. No, ale reálně, jako, když už nevím, jako poslední dobu už nevím, co kouřit, i když to mám fakt hodně. To je jako ten odvěký problém, který máš tady. Jo, jo, prostě krize z dostatku. A takže jsem to vyřešil tak, že mám jako rozřazené sloupečky a mám tam jako kašmíry, pak divný věci, jakože green tea, jamajka. Co tam ještě třeba Static Starlight, Red Tea, Indian Summer a podobné. Tak mám sloupeček berries, citrusy a sladké věci, jako typu broskev, guava a podobné. A vždycky kdy, kdyže bydlíš, si říkal? A klíč máš u sebe? To je slušný stek. A jednoduše řečeno, prostě vezmu si, no, zeptám se někoho, řekni mi číslo sloupečku, řekni mi číslo jedna. To jsou takové dýmkařské lodě vlastně, A5. Jako reálně to tak jako funguje, protože a většinou z toho vyjdou dobrý mixy, že všechno tam je, že to spolu funguje. Že jako why not? Si přesto, jak má to malý doma ten automat, jak vybíráš tu kolu, tak nám dáš A6, tam vypadne z toho nějaký tabák a tak to nabíješ. Ne, víš co, takový ten hrací automat, víš co? Jo, dáš jo. Si švestka, pomeranč. A vypadne z toho mix, ale to je dobrý marketingový ty. Jo, já myslím, že si to mi objevil úplně next level mixology. No, ale ne jako reálně, jako když už nevíte co, tak prostě to jde náhodně. To vlastně to, co teďka kouříš, ty kubo. Dýmkařské bingo, já jsem řekl tomu, vyber mi, on mi vzal 3 random příchutě a cool. A jako random tak, jakože jsem přišel a nevěděl jsem, co je co. Tak já to myslím. Kluci, vraťme se zpátky trošičku ke komunitě. Vy jste teda už, jak já rád používám, dýmkosauři. Jste podle vás dneska v komunitě aktivní, nebo už jste tu roli přenechali někomu jinému? Jak se to vlastně měnilo u vás, když jste řekli, že ti lidi, ta komunita vás posunula dál, tak když jste do ní přišli, jaký jste byli a jak tam třeba vystupujete dneska? Tak za mě tehdy hlavně ta komunita byla menší, takže ne že bychom se znali osobně, nebo že právě i dost lidmi se pak znali osobně, ale bylo to jako, že když někdo něco napsal, tak si vědělo, kdo to je, nebo prostě nějak člověk představu. Dneska aktivní už tom, podle mě nejsem skoro vůbec, pokud nejsou nějaký technický dotazy nebo takhle. A spíš to tak jenom pročítám, čerpám se tam nějakou inspiraci, ale už se nezapojuju do té komunity. Šel bys třeba dneska, kdyby byl starý dobrý komunitní sraz? Oslovil by tě to? Jo, určitě. Jsem tam jako rád se potkal s někým prostě, se kterým jsme začínali, nebo už ta komunita se rozjížděla. Třeba s Honzou Pytlem jsme se viděli. Pytlík, Honza Anděl, Stoky, Honza Balaga, Šamán. Božák, ano. Božáka jsem dlouho neviděl, ani nevím, kdo má konce. Jo, když se k Božákem, když byl nějakým tomu sklepě. Český Orient? No, Český Orient a tam nabil poprvé tu Nirvánu a všechny to tam sundalo, tyjo, to bylo. Do Fuma ještě tady, tyjo, s tím... Fumo Orb. S tím těžkým náustkem, tyjo. Hlavně Fumo mě vždycky zajímavý ty hadici, že byly ty slovony. Tenké s brutálně těžkým náustkem, to se lámalo i pohledem. Tam je co tvá cesta komunitu? No, ze začátku tak všichni tam se mi zdálo, že tam byli hodně aktivní a dávali nové podněty, co kde zkoušet, jak to udělat. Potom se to všechno zvrhlo. Kam na dýmku, ten man už mi to pěkně přestávalo bavit. To si pamatuju na tvůj nasraný obrázek, kdy si vyskinoval skupinu a ve svém oblíbeném malování si krásně rudě označil tlačítko hledat. Používejte to! Já to jsme dělali, já jsem měl takové krásné období s
Peťou Hinerem a Ondříkem. Byla celkem sranda, no. Jsme tam dělali čistě jenom pro, pak jsme tady, ještě jsme si potom prolili jednoho docela známého amerického dýmkaře, který má příští týden tady dojet. Dojet, no, a bude mít v kaviáru spolu s tebou talk show. To jsme se tam z něho dělali srandu, dělali jsme jako s Kančem věci, které se jako dělat nemají. A říkali jsme, že nám to chutná. Slavic mix. Je to tak. Od nás tam potom pobavil. Vyhlásil, že jste východní Evropa, ne? Ano, ano, řekl, že jsme jako Rusové a podobně, když on sám je z Arménie. Nic proti Arménii, jako kluky mám hrozně rád, jako všechny jako z okolí, které tam mám z Černého mostu. A dneska v komunitě? A dneska v komunitě na sociálních sítích minimální aktivita z mé strany. Protože se mi zdá, že věci, které, na které se lidi ptají, tak by pořád stačilo tlačítko hledat. Nepřesunulo se to třeba na Telegram? Byť na Telegramu, furt tam jako dáte hledat a najde se to klíčové slovo. Občas tam lidi dávají hashtagy. A jen když tam zadá název korunky nebo nějaká zkomolenina, tak to prostě se dá najít. Baví vás třeba dneska Telegram víc? Je to furt to stejný, jako já to používám na komunikaci a na skupiny už moc ne. A jenom pracovní, tak to řeknu. Když se zmínil o tom trolu, co ti říká název Czech Hukach Attitude? Připomenu, jak jsme takhle společnou rukou zničili porotu ruského huka v betlu. Ty už myslíš, jak jsme tam... Ano, Czech Hukach Attitude byl název našeho týmu. To si nepamatuju, to máš to říkat trošku jinak. Na který jsme využili tomu pod copyrightem samozřejmě obrázek Czech Hukach, který jsme přeškrtli Hukach, dali tam Attitude a vlastně jsme se účastnili online mixologické soutěže, kdy jsme měli připravit v Česku mix, poslat ho do Ruska a porota ho měla zkusit. No a minimálně Tomáš to vzal jako výzvu, jak vlastně ty Rusáky oddělat. No a v podstatě dvakrát jsme natočili takové video, jednu takovou zdravici a jednu, jak už jsme to kouřili. A teda, Tome, pamatuješ si, co jsme jim to teda vyrobili? Vím to přesně, ale nejdřív bych tě poprosil, aby si řekl, kdo všechno, případně kdo ti lidé, kdo v té porotě byli, jestli si to pamatuješ. Byl tam Oleg Knignin, což je teda dlouholetý porotce Huka v betlu. Byl tam tuším člověk z Alfa Huka, byla tam jedna žena, kterou jsme teda oddělali maximálně. Toho čtvrtého si nepamatuju. Ale řekl bys, že to byla jako ruská dýmkařská smetana. Myslím si, že jo. No, tak jsme si prostě vzali takové jako legálně dostupné tabáky na českém trhu a trochu fregátu. Byl tam perik, čistý, Nicaragua mango. Element malina, element země. Země. A fregát, přibližně tak 5 gramů, takže jako vyšel tam takový krásný 85 gramový mix. Jak jsme točili to video, když jsme to kouřili a mluvili o tom, tak já jsem nebyl schopen to kouřit prvních 10 minut. Tomáš se u toho jenom smál. Já jsem se smál a směl se do dneška. Jako, jakmile jsme to dotočili po té hodně, tak ta dýmka byla teprve dobrá. Je to tak, ale to ještě to nebylo tak dobré, jako když to nechá odložit. Přesně tak, protože my jsme to nabalili do dealeráku a já šel v Praze na velkou poštu a odeslal jsem to do Ruska. Paradoxně dostalo nějakých 100 korun a fakt jim to tam po měsíci došlo a za ten měsíc se to nádherně odleželo, krásně se to všechno vpilo do sebe a oni to udělali tak, že vlastně nabíjeli stejně, dali to do UPGčka na HMSko, pořádně tepla a Tome, jakmile to ta porota zkoušela, co jsi jim viděl v očích? Smrt. Já bych řekl, že ani ne smrt, ale bylo to velké překvapení, že vůbec jako něco takového někdo může vymyslet jako takovou šílenost a že vůbec někdo pošlu. V moment, kdy jsem jako zjistil výsledek té soutěže, tak samozřejmě jakože skončili jsme předposlední. Byli jsme na čestném 24. místě z 25 a dodnes si pamatuju ten výraz té ženy, té slečny, která si to potáhla, zakuckala se a se slzala v očích. Já jsem neviděla, že Češi umí dělat tak silné dýmky. No, jeden z nich to potáhl a říkal, že to je hustý, to opravdu nečekal. Ale jako když to nakonec vyhrál mix těch tabáků, jestli jsem to správně, jo. Tak mi bylo jasný, že to jako je úplně jako off. Jako že to já je... jsem rád, že jsme to pojali jako troll misi už od toho videa až po finální mix a myslím si, že dostali, co si zasloužili. To tak, ale jenom abych jako řekl, ten mix nebyl dělaný pouze na sílu. Ten mix byl jako velmi dobrý. Velmi chutný. A ono to právě jako to mango, malina, perik, krásně to fungovalo spolu. Prostě tabákový podton, příjemně sladkokyselá malina a trpké mango. Krása prostě, jako akorát zbytečně silná, no. Marťas, ty už to o sebe tady párkrát řekl, že řešíš různé dýmkařské problémy, hlavně teda konstrukčního typu, a že jsi vlastně takový opravář. Tak mě by zajímalo, na jaké časté chyby a reklamace si třeba narazil.
Co se tak lidem nejvíce sere na těch dýmkách? S čím se musíš třeba ty potýkat? Takže jako dýmky jako z takový nejčastěji trpí podle mě na nedostatek údržby. To lidi nerozdělávají, nečistí, zatuhnou závity, zreznou magnety a dostane se do takové fáze, že to prakticky už nejde rozebrat. V ten moment to přinesu na reklamaci, se to rozbilo a vyřešte to. Jo, takže pak samozřejmě... Má tohle řešení? Většinou to má, vyžaduje to větší sílu než normálně, prostě, anebo nějaký lepší nástroje, co prostě ne každý doma má. A většinou to řešitelný je, když je to, co jakoby, zpamatuju, že nebylo už řešitelný, bylo dýmka absolutně zarostlá vodním kamenem, že žádný závit nešel povolit, nešlo to ničím z toho dostat, vymejt, rozpustit, takže tam pak už řešení nebylo, ale podle mě každá dýmka si zaslouží, když už ne pravidelně, tak aspoň jednou po pěti prostě použití komplet rozebrat, propláchnout závity a zase složit. Máš nějaké doporučení na to čištění? Hodně se třeba skloňuje pární čistič. Pární čistič na tělo použitelný je, má to nějaký efekt, vytáhne to nejčastěji špachy, ale podle mě úplně bohatě stačí vzít štětku, propláchnout to teplou vodou, nechat to dobře vyschnout. Samozřejmě záleží na materiále. Jo. Zase naopak, když máte třeba na dýmce dřevěné tělo, tak to samozřejmě nemělo by přijít do styku s vodou, takže dýmku rozebrat, tělo z toho stáhnout a umýt jenom ty kový části. Nemělo by přijít do styku s vodou, protože jsou tam ty povrchovky, oleje a tak dále a každým dalším randevu s vodou se to smívá? To je jedna věc, ale to je spíš estetickýho. Problém je to, že to dřevo nikdy nebejvá lakovaný i skrz, takže když se dostane voda mezi tu trubku, ten smokestem a to pouzdro samotný, tak se tam ta vlhkost drží a za prvý to vopná, takže se taky může stát, že tu dýmku rozeberete už nesložíte, protože to dřevo se roztáhne. Začí pak praskat, no pak tím zase jak vysychá, nebo se na to může udělat plíseň. Potkal jsi už někdy na reklamaci s tím, že třeba někdo urval závit? Dá se to řešit? Jako závit na váze nebo... Třeba k downstemu. Downstemu měli jsme reklamaci, ale řešitelný to není. Nebo řešitelný to je, s kterým se koupí náhradní díl, zlomený závit, pokud to je jenom na té trubce, tak ten se vytáhne ven zbytek. Dá se k tomu novej, pokud by ho někdo strhnul v těle, taky by to řešitelný samozřejmě bylo vyvložkovat nebo nějakým jiným způsobem, ale záleží na ceně té dýmky, nevždycky se to vyplatí. A co ty vlastně v rámci těch reklamací Vajsmoku takhle teda řešíš nejčastěji? Častější je to, ale to posuzení je z toho oprávněný, protože spousta lidí pořád se naučila, že sklo a horká voda nejde úplně dohromady, takže přijde prostě upadlá dýno, prasklá váza. A samozřejmě ten člověk říkal, že se mu to stalo samo. Pravda, taky jsme měli, včetně jednu reklamaci, kdy dýmka vyloženě praskla sama od sebe, ale ono to kolikrát tý prasklině poznat, jestli to je pokrutí nějakým prutím, anebo prostě ta váza mlejí načukla a přinese prostě váze na tři kusy a ono se to samo. Já vím, že před lety byla velká věc, když jste pak smouku začali vyměňovat závity na vázách. To bylo tak nějak víceméně reakce na to, že kaje nepoužívali moc kvalitní lepidla a množství lepidla, takže se kolikrát stávalo, že prostě povolil ten závit sám od sebe. V lepším případě, když dýmka stála na stole, člověk zvednul samotné tělo, horším, když to někam nes a nenes to za vázu, ale za tělo. A váza prostě v průběhu toho upadla. Pak samozřejmě lidi nechtěli vyhazovat pitek dýmky, když měli jinak funkční, tak začala by poptávka po náhradních vázách. A jak se to dělá? Jak se vlastně takhle renovuje? No, záleží, jestli přinese čistý závit, nebo je tam ještě zbytky té vázy. Základ je samozřejmě z toho případně závit vyčistit tak a připravit, aby se na ní dala nalepit nová váza, což hodně záleží na tom typu lepidla, který použil výrobce. No, někdo používá gelový nebo flexibilní, tehdy většinou starno. Horší jsou ty, co jsou lepeny epoxidem. Samozřejmě je tam výhoda toho, že vám to váza neupadne, pokud je to dobře nalepený. Horší je to, že pak z toho ty dostaty zbytky kolikrát vyžaduje, ať už mechanický nějaký vybouchat zbytky nebo to extrémně nahřívat a prostě to lepidlo prakticky spálit, aby prostě povolilo. No. Dá se nějak opravit korunka, nebo bys tady tohle vůbec nedoporučil, radši vyměnit za nový kus? Korunku bych určitě nedoporučil, nebo takhle záleží kde. Pokud je to u nožičky, přes kterou která je nasazená, tak dá se to nějakým způsobem zpevnit. Nerozumím, bych nedoporučoval nějakou lepící pásku nebo se takovýho. Praktičtější je třeba, jak bylo na LTO šoty nějaký provázek, prostě s tou omotou, udělal si s tou takovou trochu designovku, nebo někdo umí kroužkovat drátku, tak je případně si takhle může tu korunku jako zpevnit, ale samozřejmě nikdo to nebude jako nový. Já jsem právě viděl dost lidí, kteří mi psali, kteří si korunku slepili vteřinovým lepidlem. A... Vteřinový lepidlo, kryoakrylát, to bych určitě nedoporučoval kouřit, pokud si to nechcete mít nějaký jiný stavy. Rozhodně bych to nelepil jako nějakým běžně dostupným lepidlem. Když už tak zkusit nějakou keramickou dílnu, jestli nám s tím nejsou schopni něco vymyslet.
Po Praze si známý jako člověk, který opraví téměř každý žhavič. Má cenu vůbec ty malé žhaviče, jako třeba Esperanzi, Etny a tak, opravovat? A co se tam třeba nejčastěji kurví? Záleží na tom, většinou se to nevyplatí, protože nejčastější důvod, proč přestane ten žhavič fungovat, je, že přehoří ta spirála samotná. Nebo izolace nebo podobně. Samotná spirála se koupit nedá, vyměnit a vzájem i ceně toho žhaviče se to kolikrát nevyplatí. Pokud tam dojde jenom k nějakým propálení izolace vevnitř, tak stačí vyměnit nějaký ty drátky, kamínky, dá se to upravit. A co se sere na těch průmyslových, jako třeba Vulkán, Hutek a tak dále? Tam jako vyloženě poškození nebejvá, i spíš je to opotřebení. Spirála prostě klasické množství, protože žádný snad výrobce nedělá vyloženě žhaviče na uhlí, pokud se bavíme o těch, co jsou nádběžně dostupný. Většinou ty spirály jsou použité z nějakých vařičů, kde ty teploty jsou jiný. Když na to přímo položíte uhlí, tak je tam lokální nějaký hotspot, který prostě narušuje postupem tu izolaci až prostě dojde k propálení. Takže bys doporučil na takové ty klasické domácí žhaviče si dát nějakou tu ochranou mřížku? Určitě to pomáhá, protože rovnoměrně, když rozprostřed teplo, ta spirála vlastně není přímo nic položeného a ty uhlíky se rozpalují jak tím žnutím, tím horkým vzduchem, tak tím sáláním toho záření z té samotné spirály. Co bys řekl ze svého pohledu, že se na klasické dýmce kurví nejvíc, případně jestli bys měl nějaký tip, jak tomu předejít či opravit? Ale podle mě jako samotná dýmka jako taková se nijak neposkodí, pokud se o ní staráte. Podle všechno je to o té údržbě. Byly problémy s netpírama, kdy používali ty magnety, byly nekvalitně pokovený a tím, jak se tam držela vlhkost pomytí, tak prostě ta povrchová vrstva začala praskat, až se do ní dostala voda. Tady je důležité zmínit, že pokud se vám vlastně začne loupat ta chromová vrstva na tom magnetu, tak určitě ho vyměnit, protože vdechovat neodymový prach je hrozně nebezpečný, pokud by ten magnet nějak praskl nebo takhle. Byly případy v Americe nebo kde, kdy nějaký lidi prostě si s těma magnetama hráli, rozlámali je to, vdechli prach a tím, jak se vám dostanu do plic, tak vám ten magnet, vlastně ten prach oslepí tu plíci, takže nemůžete dýchat. Jo, takže u dýmek to nestává, tam samozřejmě ten magnet není v takovém množství, ale... My si plíce slepujeme jinak. Ale rozhodně bych doporučil si to hlídat, takže pokud mám magnety reznou, ten magnet stojí pár korun, většinou je vyměnitelný snadným vyšroubováním, vydat starý, dát nový, zašroubovat. A když má někdo klasickou hadici, takovou tu ještě s látkovým opletem, a začne mu někde upouštět, dá se to nějak řešit? No, pokud myslíš třeba Maximus? Ano, což se mně třeba konkrétně děje na styku toho, toho samotného náustku a té hadice. Mě to líkuje. Tam se to láme tím používáním, tím buzaky, tím, jak je ta hadice velká, pustá, tak řešení, i když ne úplně estetický, je prostě si ty designový bazmeky z toho sundat, hadici strhnout, ustřihnout okus, nalepit si znova a nějak to trochu zamaskovat. Není to opravitelný, tak no a takhle. Když je někdo šikovný, tak si teda opravit, už to není poznat, ale běžný člověk se to obalí z vlepovo. No díváš se na mě, takže ty sám víš, že nejsem tak šikovný, abych to dobře opravil. Chápu. Ale jinak obecně na hadice asi reklamace moc nechodí, ne? Ne, tam asi lidem dochází, že silikon prostě je taková položka, u které se reklamace nevyplatí. Tam hlavně není co, pokud tam, když se někdo přejede židlí nebo vytrhne z toho, tam vlastně tam na to nemá, co by se poškodilo samo od sebe. Když má to spadne uhlík, tak těžko asi to reklamuje, že to není výrobní poškození. Takže vlastně nejčastěji chodí dýmky vázy. Dýmky ne, žhaviče vázy. Žhaviče vázy. Žhaviče vázy, to je taková klasika. Dýmky samozřejmě sem tam tak nějaká přijde, bývá to většinou výrobní vada. Bývá to třeba u těch dřevěných právě, že spíš to lidi nedávají si pozor na tu vodu, anebo je to špatně na lakonu, kdyby si z toho loupe ten lak. No, ale to se nestává. Pamatuješ si takhle ze své jako podpory nějakého zábavného zákazníka, který se tě třeba s mermomocí snažil přesvědčit o tom, že má právo na reklamaci a třeba viditelně to byla jeho chyba? Tak samozřejmě, když se někdo koupí vázu za 4-5 tisíc prostě českou broušenou, hezkou a přijde prostě s tím, že se sama rozpadla, prostě je tam vyloženě vidět, že kus toho skla je zvenku vyštíplý nárazem, tak to se pak těžko posuzuje. No, samozřejmě není nic příjemný se s tím člověkem hádat. Snažíme se ty reklamace řešit, i když třeba to může zákazník, tak pokud to není nějaká zásadní položka, tak stojí vstříc. Díky, Marťas, za tvůj opravářský vhled do dýmkaření a ulovíme si zpět tady Toma, protože Tomáš má velmi obsáhlou podnikovou zkušenost, kterou bych z něho dneska chtěl dostat. A ty už to Tome naznačil, ale pověz mi, jaká byla tvoje první práce v podniku? V té době už si předpokládám byl v iSmoku a z iSmoku si šel rovnou do Edgars, nebo tam byla Omerta předtím? Jsem byl v iSmoku a v iSmoku byla ještě iSmoke Embassy. Aha, samozřejmě, v Embassy si začínal. Takže tam jsem začínal, tam jsem měl možnost experimentovat a hodně jsem se tam vydobnul a potom už jsem věděl, co chci, co a jak chci dělat.
Potom byl vlastně Edgars, jak jsem říkal, krásný dům v Praze Kých, dřevěný, takový stylizovaný jako do retra, barevné skla, krásný na fotky a na všechno možná. Byla tam hrozně velká pohoda. A krásný i na práci? Bylo to krásný na práci. Jsem se tam s tím degustovat, jak pevné, tak kapalné, tak plynné Enigmu. Složení. Přesně tak. A potom přišla Omerta, kde jsem vlastně jako s klukama se snažil jako vymyslet jako co a jak, jakože jaký dýmky a tak. Omerta je na pražské Letné. To tak. A tak jsem si volil svou oblíbenou značku Mepíry. Postupem času, samozřejmě jako s překlenutím, jsem se přišel do kartelu, kde jsem vydržel relativně dlouho a potřejmě jsem jak dlouho jsem tam byl, ale de facto od roku 2018 až do covidu. Takže přibližně začátek 2020. Tak ty dva roky. Víme tomu. Spolu s tím se právě jako s covidem tak se začalo stavět kaviár těsně předtím a taky postupně jsem překlenul pouze do kaviáru, kde vlastně se teďka místo klasických loungeových otevíracích dob od 3 do 2, víme tomu, tak teďka se tam můžu pracovat svoje ranní směny. Máte velkou šanci, že mě tam v týdnu potkáte dopoledne. Která z těch podnikových zkušeností ti dala nejvíc? Bylo to Embassy, Edgars? Určitě jako Embassy mi dala jako nejvíc ze startu, ale v rámci provozu tak to bude asi kartel a v rámci jako řešení dalších objednávek tak to bude kavé. A na jakých těch pozicích jsi v podnicích dělal? De facto jako všude jsem byl dýmkař, ostatní, jak vždycky to měl tak rozdělené. Právě v Omertě, tak tam jsem byl vyložen jako dýmkař, ale řešili jsme tabáky spolu s majitelem. V kartelu tak majitel tak nám do toho taky jako říkal, jako co a jak. Vždycky jako jsme tam měli omezený budget na to, kolik, za kolik můžeme nakoupit. Se tím se dalo ale i jako hrát, že jako, když jsme měli dobrý důvod, tak jsme mohli nakoupit za více. Často si dával ty dobré důvody? Snažili jsme se právě s Nikolasem Vitkovičem. A potom to právě kaviár, kde jsme vlastně to řešili s objednávky většinou nejčastěji taky s kolegou, s Jakubem a Gregem. A takže taky. A teď de facto už jsem chtěl mít jako více času na sebe, více času na přítelkyni, více času jako pro dělat se, co chci. Tak jsem to řešil někdo jiný v kaviáru, ale samozřejmě jako se začne řešit objednáváme tabák, tak já jako řeknu, co má objednat, ale už nechci řešit jako tu stránku, že se to objednává. Takže dejme tomu, ty jsi přešel z čisté pozice dýmkaře do nějakého poloprovozního? Já bych se tak ani nenazval. Koupřím, jako spíš jsem byl takový... Takže dýmkař s rozšířenými pravomocmi. Taky, dejme tomu, takový poradce. Poradce pro odborné záležitosti. No a z těch podniků, které jsi vyjmenoval, kde se ti pracovalo nejvíc? Z hlediska třeba rozložení toho podniku. Vždycky tam, kde jsem byl nově. Po nějakém čase tě začalo srát všude. Spíš jako každý ten další prostor, tak se něčím zlepšil, ale to je dobu otevřené. Víme tomu, že jako Embassy tak prostě byl barák a tam prostě jako byl dvojdřez, ve kterém se umývaly dýmky. V Edgars tak byl sice hluboký dřez, ale byl z mědi a když se to chtělo vyčistit, tak bylo potřeba citron a sůl. Žádná jako super věc. V kartelu tak ono to původně bylo koncipované jako sports bar, ze kterého se vzešlo jako jednu z nejlepších dýmkáren v Praze. Řekl bych, že i díky tomu, že se rozpadla původní parta mestu, bez Nikolas, Paťo Kováček a další, Milan, že Majír, Timo, a dále tam bylo ještě třeba Máša, kde spousta lidí. A takže tak zase bylo něco jiného, bylo tam čistší, bylo tam světlo. Byl se jako rozdíl proti Omertě, která... Jsem chtěl říct, jestli mluvíš o Omertě, že tam bylo světlo. Omertě právě jako podzemí, v kartelu bylo světlo. Samozřejmě bylo to odpolední směny, takže... Nebylo třeba na škodu, že jste vlastně měli velice omezený prostor na přípravu dýmek? No, ani ne, jsme měli docela dost prostoru obecně. Vždycky bych řekl, že měli jsme tolik prostoru, kolik jsme potřebovali. Tak bych to řekl. Že třeba teďka, jak jsme v kaviáru, tak máme hodně, ale to kvůli tomu, že to prostě za první vypadá to dobře, máme tam komfortní, nejlepší věc jako odtah na oblíky pořádný, který mu pomůže i v kartelu. A to si možná někteří pravidelní zákazníci mohli všimnout. Tome, ty když jsi pracoval v tolika podnicích, tak když bys hajroval někoho do podniku, tak co vlastně ten člověk musí mít za vlastnosti, co musí splnit? Já bych jako upřímně ani neřekl, že potřebuje vědět, jak se to chystá, ty dýmky.
neřekl bych, jako, že musí ukouřit nejsilnější dýmky, ale jako musí mě poslouchat, ne poslouchat, ale naslouchat, to se řekl lépe, když mu jako někdo něco radí. Protože bohužel jsme se setkali i s případy, že někdo se rozhodl, že to bude dělat po svém a nenechá se do toho kecat. Takže ideálně tvárný člověk. Přesně tak. Ideálně jako nováček, zažádečník amatér, jako bych to měl, který prostě jako má zkušenosti s podnikem. Že kouřil právě jako třeba ten, že se jde podobně. A má asi i to nadšení. Přesně tak. Další věc, jako teďka to bude znít možná špatně, ale jako já jsem vždycky rád, že ten dotyčný člověk umí mluvit česky z větší části, protože bohužel jsme pracovali i s lidmi, kteří teďka to budou obecně v rámci Ibaru, že prostě neuměli mluvit česky. Že jako rozuměli, jakž tak, ale aby se pořádně domluvili, tak myslím si, že pro toho zákazníka tam... Že na tom trpěla ta komunikace s zákazníkem. A teďka jako, když už na česky, tak jako dobře anglicky. A to byl bohužel i problém právě s tímto konkrétním případem, jakože ruština byla primární jazyk. Samozřejmě já proti tomu nic nemám, jako dva kolegy teď momentálně v kaviáru mám primárně rusky mluvící, ale on mluví velmi dobře česky, takže s tím jako vůbec žádný problém není. Ale myslím si, že čeština je podstatný, případně slovenština, jediná výjimka, kterou máme. Pořád zdravím Nikolase. Je to jediná výjimka, kterou bych tam asi dal, ale... Je prostě tvárný člověk, ideálně s nějakou zkušeností s dýmkařením, komunikativní vůči zákazníkům. A musí nám sednout do toho. To je vždycky základ. Podle mě, kdyby mi přišel někdo, kdo neumí mluvit pořádně česky a neumí pořádně nabíjet a všechno se učí, ale sednul by nám tam, že by prostě jako pomáhal, učil se, chodil tam, jak si vložně učit jako sám od sebe, tak já bych jako dal bych mu tu šanci. Mm-hmm. A že jako více lidí jsme bohužel takhle tu šanci dali a nakonec si z toho vypůjdovalo, že prostě. Tak když už bys někomu tu šanci dal, tak co vlastně musí všecko dělat dýmkař, který je na směně v podniku? Tak, nejdůležitější věc, dýmkař musí komunikovat se zákazníkem. To je podle mě to nejdůležitější, co je v rámci jakéhokoliv gastra. Komunikace mezi pracujícím obsluhou a člověkem, který se prostě jako neví, co si má dát. Takže pro introverty a puťky nic moc. Je to tak, ale vždycky se s tím dá pracovat. Já jsem taky de facto přeučený introvert. Řekl bych, že... Pamatujeme si. Že další, koho bych jako takhle mohl změnit, je třeba Mikuláš Klokočka, který vlastně jako postupem času taky jako se... Otevřel. Přesně tak. A to je podobně jako základní věc. Další věc je, že musí vědět jako znát to svoje tabáky, znát tu svoji nabídku. Nemyslím, jako, že mi řekne, že Darkseid má v Česku 12 příchutí momentálně a že ten čizík má něco jako 15 plus minus, spíše něco více teďka a že VTOčka jsou tady tyhlety, ale že prostě musí vědět, co se stane, že když jako tu korunku nabíjí, že jako vezme ten žír s Darkseidem, takže tam musí upravovat to teplo, nemůžu to nechat na hodně tepla, nemůžu to nechat na málo tepla, že když to dá nějakým způsobem, takže to bude dráždě v krku, to je předchozí dýmka. No, ideální fluff s mezerou, já to mám rád. Já vím, že ty to máš rád, mě to třeba nesedí, ale že pro většinu zákazníků je to prostě jako... Jasně, musíš dát ten střed. Hodně agresivní. Dobrá, takže komunikovat se zákazníkem a znát svoje řemeslo. To je víceméně jako ta výbava, kterou bys měl mít, ale co tam reálně vlastně děláš během všich? A dále, co se tam děje, tak mimo to, že se ty korunky nabíjí a baví se s lidmi, takže se musí udržovat, to znamená oklepávat oblíky, dávat nové, plus minus jako poznat i bez toho, musel jsme se bohužel naučit během korony, z toho ochutnání, jakým způsobem jako ta dýmka funguje. Třeba vím, že teďka, když sedím naproti tobě a máš vedle sebe tu soft smoke, tak vím, že to má teďka přibližně akorát tepla. V jednoduchosti to poznáte tak, že když si kouknete do vázy, vidíte dumpstem, který je ponořen v mlze, ale furt ho vidíte. Pokud tam ten dumps tam nevidíte, tak dýmka je pravděpodobně přehrátá. A samozřejmě někomu to vyhovuje, ale to je další. Tak, držba, servis. Servis. Další, umývání dýmek v průběhu. Za mě nejlepší varianty, je to máme rozdělené, že všechny dýmky v průběhu týdne důkladně všechny
promijeme pára, případně provaříme to, aby tam prostě nebyly nečistoty. A v průběhu směny, tak dýmky umýváme právě, že hodně relativně dlouho propachujeme teplou vodou a všechny váry. Samozřejmě i hadice a další věci. A vázy tak bereme sanitolem, abychom to aspoň trošku vyčistili. Za mě je sanitol nejlepší. Moje kamarád podnikového dýmkaře. Je to tak. Já doma používám to na všechno. Hlavně jako je to univerzální věc. Můžete to používat od stolu, přes dýmky, přes koupelnu. Ale tabák bych tím nečistil. Tabák bych tím nečistil. Na základ, prosím vás, nedávejte do těla dýmky chemikálie, nedávejte do korunek chemikálie, na kaloudy, do hadice už vůbec ne, tak u mě fakt potom nechutná. Horká voda a maximálně, když už sapona, tak pořádně vymýt. A... No, ale radši nic a koupit novou. Štětky. Už se nám to stane. No. Tak dobrý, tak uklízíme. Co dál? No, a to je de facto všechno. Nabíjí se korunky, komunikuje se s lidma a uklízí se. A když třeba přijde nový tabák, tak je i na tom stavu, aby to přebalil všecko. Když máme jako nový tabák, tak vlastně vytáhneme ty krabičky od elementu a já myslím, že tam vyskládáme. De facto to stejné s tenžem, to stejné teďka v budoucnu pravděpodobně s Must Heaven a s dalšími značkami. Když si tohle všecko takhle hezky zhrnul, samozřejmě člověk, který už má ranec zkušeností, pro něho je to už přirozenost, ale jak je těžké vlastně tady tohle ty lidi naučit v podniku? Říkal jsi, že ideálně člověk, který je nadšený, nějaké malinké zkušenosti má, ale zase ne tolik. Tak jak třeba podle tebe dlouho trvá, než se do toho člověk dostane? Tak reálně já bych řekl, že pokud jako tomu člověku dotyčný, co ho učí, tak dá 2 dny svého času. Beru to jako vidíme tomu 2x8 hodin. My v kaviáru to děláme de facto jako 24 celkem. Tak ten člověk potom může schopný mít sám do pivozu. To jsou většinou jsme samozřejmě brali už lidi se zkušenostmi, které známe. A právě jsem říkal teďka poslední 3 nováčci, respektive 4, které jsme nabrali, tak jeden z nich měl zkušenosti z Puly, kde jsem potom ukazoval všechno, co a jak má dělat. Trošičku se jenom dopilovávali, jakože tam dává trošku víc tabáku. Je takové lidi třeba těžší přeučit, když si na něco zvykli už v jiném podniku? Pokud jsou tvrdohlaví, tak ano. Ale pokud se vyloženě chtějí zlepšit jako i sami pro sebe na doma, tak je to o hodně jednodušší. Tak tohoto nejnovější nováček. Předtím jsme tam nabírali dalšího, který byl domácí kuřák nejčastěji a chodil relativně často do podniku. Ten, jelikož má školu ještě ze původní skvadry z městu, chodil za námi do kartelu, chodil potom i do kaviáru jako posledních, vlastně od otevíračky poslední rok. Tak se to asi vžilo celkem rychle. Tak prostě ví přesně, jako co jsme chtěli. Dále jsme potom nabrali jednu slečnu z Pols, která víc jsem vlastně nemusel říkat vůbec nic. To byla jako totálně šikovná. A pak tam byl ještě Bajír, který předtím pracoval ve Smoothouse. A s tím jsme jen trošičku taky doblazovali gramáž a velikost dírky a jak mi to tačovat. To bylo de facto všechno. Měli prostě ty základní návyky. Mm-hmm. Ale v obecnosti samozřejmě, pokud ten člověk je tvrdohlavý a jede se to svoje, tak je velmi těžké ho přeučit. A lepší jsou ti relativně nováčci, kteří jako se radši zeptají 3x na tu stejnou hladinu, než aby to jako udělali špatně. Chápu. Jen tak v rychlosti. Za tebe, za své dlouholeté zkušenosti z podniku, jaký je nejlepší setup do podniku za tebe? Vhodné tabáky do podniku? Z hlediska právě těch produktů, co by v těch podnicích obstálo? Za mě nejlepší dýmky jsou nerezový, protože vždycky je můžu vzít a hodit do hrnce. Když mi spadne na zem, tak většinou mám problém s podlahou a s dýmkou. Samozřejmě pokud to nespadne nějak špatně a nezasekne se závit. Co potom na to mám prozbyčku ohledně jedné dýmky. Má jaký doprava. Je to tak. Ale tu jsme se neskazili my v podniku, tu jsme takhle jako dostali a teda potřebujeme ji opravit. Plně funkční. Ale... takže jako ideálně nerezová dýmka, ideálně bez magnetu, když jim hrozně rád. Na 3 ze 4 metpírek magnety mám a
a mám potom jednu klasiku bez magnetů, která se má číslo 4000. Jedna úplně z těch prvních, co vyráběli. Korunky, tak ideálně mít tam větší výběr, ale korunky, které jsou si hodně podobné. Takže staré V2 a Voskurem se jsou si hodně podobné, jako jsou trochu jiné. Evil Bowl mít tam nějaké, které vedou hodně tepla, které vedou málo tepla. Což mimochodem doporučuji, jestli máš nějaký jako Evil, co vede méně tepla. Vyzkoušel bych si v tom Darkside, případně Blackburn. Právě v mém oblíbeném, tak Blackburn je podle mě asi v téhle korunce nejlepší. Voskurem se Evil. Ano, jsem hrozně zastáncem. Potom fanely za mě osobně jako ideálně jsou nejlepší fanely bez glazury. V tom se opět rozcházíme. Trošičku já si myslím, že fanel bez glazury dává méně tepla. A příklad jako třeba Voskurem se mami, Smoke Lab mami, nebo Funnel One, případně když už nějaká glazura, tak americká, a nebo Amfra. Tak mi trošičku jako poslední model, co jsem zkoušel. Bavilo ti to? Tak než mě zbavilo, ale řekl bych, že to je velmi dobrá korunka. Já mám hodně specifický styl kouření a mě už jako nic moc jako, řekl bych, že baví, ale vyhovuje. Ale řekl bych, že to bylo velmi, velmi dobré pro lidi, co třeba si chtějí kouřit slabší tenžírs, případně si prostě chtějí hrát s albalem. Je to korunka, která se vyvíjí v rámci, myslím si, že amfory a Tomáše Šťávy. Takové to, co vypadá jako logo Green Lanterna. Co HMSka? HMSka. No, pokud nejsou dostupní Heatkeepery nebo úplně původní kaloudy, tak bych zvolil variantu Hotru. Z české distribuce asi nejlepší HMSko, co jsem držel z těch nových za poslední 4 roky, řekl bych, tak je asi Zenit. A jako by far to převálcovalo jako spoustu těch různých jiných, jestli nespoňujeme. Nova, Hukamong. Tak to mě vůbec nebavilo. Ty nový kaloudy, co vypadají jako kytičky, tak mě taky nebavilo. Dvojky, trojky. Přesně tak. Taky všechno, co vypadá jako... Zepeliny? Zepeliny taky vůbec ne. Kaloudy, které mají ty vlastně jedna půzka, tak ty mě taky vůbec nebavily. Stejně tak ten původní Marvin mě nebavil. Vždycky se mi zdá, že to dávalo buď moc nebo málo tepla. Právě jak teďka vydal ten Zenith, tak to bylo prostě krásné. To bylo bombastický. A co se týče nabídky tabáku? Nabídka tabáku, myslím, že se v posledních jako primárně dvou letech, třech letech výrazně zlepšila. A jsem s tím jako spokojen. I v rámci toho, jakože s čím se dá potom pracovat v podniku, pokud máte šikovného účetního a vysvětlí vám, proč byste to měli nakupovat oficiálně. To bylo tam je taky velký zápěk, velká škoda, že jako spousta klinkařských podniků nejsou plátci daní a neumí si potom hrát vlastně z daní z klasického blokovaného tabáku. Určitě vím, co bys asi doporučil za černoty do podniků, ale jaké bys doporučil světloty? Protože co si budem, stále spousta a teda většina návštěvníků chodí na světlotu celorepublikově. Já jako... Tu příchuť nemám rád, ale vím, že je velmi dobrá a značka je velmi propláklá, je to Maradam, Tingle Tangle, yes. Je to všechno možná. Obecně jako Maradam jako konzistentní, řekl bych, v posledních letech a funguje pořád stejně, je populární. Adalia, proč ne, jako některé příchutě jsou dobrý, některé mě osobně nechutnají. Ale taky je to zajetá jako světová značka. Za mě nejlepší element vzduch. Z toho, co je dostupné. Buzina. No, já osobně jsem jako všechny neskoušel, ale když už jsem jako něco měl, tak to bylo dobrý. Bezinka, Amazing Green. Amazing Green je jako jedna z oblíbených příchutí, třeba Pine Duena, který jinak kouří jako primárně ten žír, a když má DS, tak je taky trošku smutnější. Luci, jaký máte obecně vztah k síle tabáku? U Toma předpokládám, že to bude trošičku na delší lokte, ale co ty, Marťas? Je síla něco, co vyhledáváš v tabácích? Primárně kouříš černoty, nebo stále si na světlotách? Jak to máš? Primárně jenom černoty, ale s tou sílou asi prostě přiměřeně.
Potěší tě dneska třeba bas, nebo už to je spíš něco, co nechceš? Bas potěší, ale nevyhledám ten hit, prostě ten počáteční. Jo, když člověk potáhne, kopne ho to do krku a nevím, já pak z toho mám zkažený celou zbytek dýmky, už ani nemám chuť teda kouřit. Takže když to vás spíš takový ten plynulejší nájezd, prostě nechat to tak akorát prohřát, aby se to drželo tu svou sílu, nic žádný brutální. Jako takže ani nejsi jako člověk, který by využíval boostery typu Frigate, Doha. Ne, to jsem, že u možná někdy jsem to měl jako jinde, ale... Se mnou určitě. Jo, to máš, jsem se to měl 100%, ale jakože doma, že bych si to nabil nikdy. Jasné. Tome, co ty a síla? To je základní otázka, která se pokládala v Rusku. Přístupu do jedné dýmkařské skupiny pro Luka Mastery a kaset byl bohužel, nevím, co to bylo zajímavé. Ale dospěli jsme ke stejné odpovědi, jako byla jediná správná, že síla tabáku je de facto konzistentní u různých značek. Jen se mění, jak rychle se ten nikotin uvolní. A každý z nás má jako u toho, u té dýmky trošičku jako jinou hladinku z toho, jak to chce rychle vytahovat. Já třeba u Tangiers, já nevím přesně, jak bych tady klasifikoval číselně tady tuhle tu dýmku. Na čísla se vyserne. Ale dejme tomu, že to je něco jako... Já bych neřekl, že ani je to střed. Je to něco jako takové to pomezí mezi tím, že... Mezi chutí a silou a dýmem. Přesně tak. To, k čemu asi dospěje většina lidí. No a je to taková, jako, takový optimální level pro mě osobně. Třeba když jsem měl ty ten čistý Tangiers, když jsme se tady bavili před chvílí, tak to bylo na mě dost agresivní. Ten trout hit. Přesně tak. Taky to nevyhledávám. Ale samozřejmě jako nevadí mi použít jednou za čas, když je příležitost a nálada nějakou dochu, nějaký friga. Dělám s tím teda trošku jiné věci, než jak to dělají podle mě lidi běžně. Klidně a popiš. To je vlastně, že si vezmu nějaký mix Tangiers, který vím, že vydrží hodně tepla. Dejme tomu, že víme, že kašmír většinou vydrží spoustu tepla. Víme, že třeba maraschino sherry tak je agresivní, takže vím, že to tam dávat nebudu. Osobně to nemám rád, ale vím, že když nabiju maraschino, že to má takový těžší postup do plic. Ale tak třeba používám mixed fruit, který jako tu teplo také vydrží. Hodím k tomu hodně dochy a hodně frigátu a nechám to třeba měsíc, dva, tři ležet. Vlastně ten frigát docha se postupně nasaje tu melasu z Tangiers a dá se s tím operovat podobným stylem jako s frigátem samotným, že se to přidává do mixu. Tímto stylem vlastně dosáhnu toho, že nemám throat hit z dochy ani z frigátu, ale dostanu z toho ten větší nikotin, kterým potom můžu zabíjet své kamarády, kteří mi omylem zapomenou, že mi nemají psát zprávy typu chci silnou dýmku, můžeš mi nějakou nachystat. Právě, že já jsem se dneska nechtěl ometat kolem tvého, jak to říct, kolem tvé značky černokněžníka, protože si myslím, že jsi to omila všude a vždycky a dneska už si trošičku zatím, tak jaký byl třeba ten tvůj postup z toho světlotáře až na ten největší hype, kdy se snažil vytáhnout co nejvíc z té dýmky až vlastně dnes, kdy já bych řekl, možná trošku se stabilizoval? Tak já bych to řekl asi velmi jednoduše. Byla světlota, pak přišel nějaký černý tabák, který jsem si zkusil, který mi chutnal víc v rámci i aromat a podobně. Potom přišel Tangiers, se kterým jsem šetřil, takže to bylo silný tak jako tak a nedalo se s tím nic dělat, ale primárně to bylo silný přes ten odhit, což jako nám tehdy přišlo, jako že to je ta síla. Později se z toho vyvinulo síla bez throat hitu, kterou jsme přibližně 3 měsíce pilovali na dýmky na kopci, když tam byl ten menší hookah battle, když bychom to v rámci trademarku neměli používat. Dýmkařská bitva. Přesně tak. Tam jsme se právě pilovali s Nikolasem Vitkovičem a s Gregiem, jak uděláme co nejsilnější dýmku a povedlo se nám to docela. V té době jsme vlastně experimentovali ještě s tabákem Cloudlux, který se vyráběl. Jo. A je to vlastně také doupníkový tabák, který bohužel se dneska není k sehnání. Potom už to přešlo taková ta fáze, že se mnou už to nikdo nechtěl kouřit, tak jsem postupně jako dělal slabší a slabší. A já jsem postupně přišel k tomu, že mě jako některé korunky přestávají bavit, tak jsem hledal nové. Jedna z nich byla Gusto Turkish V2, která právě taky dávala mi tak akorát tepla. Nemělo to velký throat hit, ale mělo to hodně intenzivní chuť v rámci toho Tangiers, protože nic z něho nekouřím. V poslední době, pokud nemusím, nebudeme na výběr, tak abych to řekl. Pak jsem se dostal k tomuto Evil Bowlu a od té doby poslední... Jsi konzerva. Úrok zase konzerva a nedělám nic jiného. Když jsi měl naposledy bas, dá ti vůbec něco ještě dneska bas?
To bych musel na pár dní vysadit dýmku a pak by to něco udělalo. Odpojit se od přísunu. Pamatuješ si na nějaký poslední dobu? Nepamatuju si na nějaký jako zajímavější, takhle to řeknu. Nepamatuju si, kdy mě naposledy brněly nohy, srbily mi ruce a třepal jsem red. To už se jako bohužel vůbec nepamatuju. Taková ta jako lehká únava hlavy, že mi to tak začalo při těch prvních potazích. De facto to máme každý den, ale nepovažuju to za ten plnohodnotný bas, který bych si jako nabídl. Řekl bys teda, že ta slast z toho černého tabáku se nějakým způsobem pro tebe vytratila? Ne, ten žir je láska. Marťas, pamatuješ si ty, kdy jsi měl naposledy bas? Jakože vyloženě, tak jak to popisuje Tomáš, to si taky nepamatuju, ale vždycky nějaký takový ten příjemný prostě, kdy člověk cítí nějaký ty účinky té dýmky. Tomáš se tady drží za hlavu, asi na něco přišel. Já už jsem si vzpomněl, kdy to bylo. Byl jsem kamaráda v Ústí nad Labem, který měl ještě poslední zbytky Labu Heritage. Spice Nectarine. Salt and Peach. A ještě ten jejich čaj. Ten ruský čaj. Russian tea. Mm-hmm. Russian tea. Tak dělal tady tohleto v kombinaci s nějakým barley tangem, taky výroba před 2018. A takže ještě plnohodnotný silný tangier. Ne, že by ty současné nebyly plnohodnotné, ty jsou teďka jako podle mě chuťově některé lepší, některé slabší, a potom se o tom ještě budeme něco povídat. A to si pamatuju, že to jsem se musel opřít o zeď, začalo mi to trošičku všechno jako brnět a bylo to jako hrozně fajnový. Byl jsi hodně někde. Byl jsem jako hodně spokojený a ten dotyčný kamarád jako úplně překvapený. Jak se mi to povedlo? Já jsem skolil Tomáše Majera ke zdi. Jo. Hezky. Zdravím Erdu. Když jsi na to takhle narazil vlastně, tak poslední rok, možná i déle, se diskutuje změna receptury Tangiers. Někteří se o tom baví hlasitěji, někteří to ani nezaznamenali. Obecně ale můžeme říct, že dneska jsou Tangie spíš víc do chuti. Některé ty linky se zvýraznily a co se týče tepelné odolnosti, tak za mě trošičku to šlo dolů a vzhledem k síle, tak já to třeba nepociťuju, ale spousta lidí z komunity říká, že jsou slabší. Tak by mě právě zajímal, když už to teda použiju, tvůj názor tebe, jakožto jedno z hlavních černoknižníků naší republiky, tak co si myslíš, že se děje v posledních letech s Tangiem? A jestli je to dobře, špatně? Já bych to možná rozřadil asi na tři doby, kdy jsem měl Tangiers. Etapy. A bylo to jedno před 2018, po 2018 a dejme tomu teďka někdy v poslední době. 2022. No a před 2018, tak to bylo jako velmi příjemné a velmi silné. S teplnou odolností, všechno, s chutí. Všechno, co bylo, tak, ideální Tangiers. Tak to mohlo být. V ten moment se vlastně v 2018 začalo řešit stěhování z Kalifornie do Phoenixu a výroba podle mě nějakým způsobem trošku pokulhávala a některé tabáky nebyly úplně v pořádku, bych řekl. Ve smyslu? Ve smyslu, že horší chuť a horší teplná odolnost. Museli jsme řešit, jakou korunku zvolit, aby nám to aspoň trošku fungovalo. Samozřejmě jako nemůžu s určitostí říct, jestli jsme měli pravé tanče nebo. Jasně, to je ta hrátka s hologramy, s rukopisem a tak dále. Takový Petr Roubec už má na to formulku, ten zkoumá úplně všechno na tom balení, šarže, hologramy. Tak. Ale jako obecně, jako myslím si, z toho množství vzorků, co jsme měli, tak jako něco tam muselo být jako opravdu fake a něco tam, a většinou jsme to poznali jako i oproti tím ostatním. A v poslední době se mi zdá, že ty tanže jsou více melasovité, že ta teplná odolnost mi přijde velmi podobná a možná jsou trošku slabší. Každopádně myslím si, jako, že v posledním roku, dvou, tam nebyl nějaký markantní skok, který by mě jako, teda bych si řekl, už to nechci kouřit. Jakože obecně ty tanže se v té etapě po 2018, jak nás se přestěhovali, začali znovu výrobu pořádně, tak se zase zlepšilo a podle mě to je nějaký krok, uvidíme, co se stane za 5 let. 42 u těch fejkách, zase všimnu, že nějaký ty tanže mají, jako by dá se říct, dva typy melasy, jedna prostě z toho pitíku vyteče úplně sama a jedna se tam drží, že to z toho nejde dostat ven. Od z výroby nám nevolej, kdy něco zrovna změní. No. Je to primárně u dvou příchutí, je to u blueberry a u pink grapefruitu. Ten grok bych se toho všimnul. Ale že ti to vypadne a nemáš tam žádnou. Vyteče prostě, vyteče komplet z toho pitíku a nezůstane tam vůbec, jakoby, když to všechno prostě, že a je ještě průhledná. Člověče, ale to mám teďka u většiny tanžů, jak je přebaluju, ale průhledná ne, to jsem nezaznamenal. Já jsem si právě, nebo ona jakoby vypadá tím, jak tam vlastně nezůstane skoro nic, tak někdy se to drží, je to z toho vyškrává z toho pitíku,
A třeba ten ping, ten prostě se přesypal do krabičky, nedostal pitlíku vůbec nic. Ale řekl bych, že obecně to platí spíše u citrusů. To asi nějaký nahraný těma olejma nebo či. A je to dlouhodobě. Je to dlouhodobě stejná věc. Tak tady naši malou kapitolku s Tanžem bych zakončil tím. Zkuste mi každý z vás vyjmenovat vašich top 5 příchutí. Martěs. Teď si bavíme o Tanži nebo obecně? O Tanži. O Tanži. Tyjo, tak za mě. Já jsem na ty citrusy. Takže Pink Grapefruit tam je, New Lime, Mimoň, Apricot Spring Blend, ten mi chutná a docela jsem i na ty višně a zachutnal mi... Kašmír, Marašína? Ne, Dark Sherry nebo nějaký, tak nám z toho teď se nespoň bude přesně na tento. Sherry, který vyrábí Tangiers, tak je Dark Sherry, Sherry Lemonade, Marašína Sherry. No, tak Dark Sherry. To mě ještě v Tropico Revenge by měla být trošku sherry. No, ne, čistá, takže vím, že já tam právě mám doma teď Dark a Sherry Lemonade a ten Dark mi chutná víc. Dva ten potom na kořice. Hezký výběr, Tommy, co tvých top 5? Tak, já tam potřebuju vše Cayman. V tom výběru potřebuju tam nějaké berries, v poslední době jsem si oblíbil... Bramble? Ne, raspberry. Dále jsem si docela oblíbil takové těžké pomazí, ale limetka nebo pink grapefruit, jedno z toho. Čistá limetka. Je to tak. Žádný level lime. Mime. Taky spíš ne. Potom tam potřebuju ještě něco jako sladšího. V poslední době taky velká obliba padla na white grape, který se mi zdá, že ten změnil v poslední době recepturu hodně. A z takového toho klasického, úplně sladkého, kde se vyráběl jen v Birkuku, tak jak to přendali do noáru, tak už je v poslední době má takový čajový podton na nabití, jak to dělám já. Mm-hmm. A hrozně na tom ujíždím. A to pátý je takový hodně komplikovaný. To jsou takový jako čtyři věci, co mě hodně chutnají. Ale abych zvolil tu pátou přesně, to už je takový jako všechno stejný, jako už z těch příchutí třeba co mám doma. Co z kašmíru třeba? Kdyby jsi měl vybrat to z kašmíru. Neřekl jsem kašmír. No tak kašmír čistý, určitě. Určitě čisté. Nejlepší kašmír, čistý kašmír. Labužník. Kdybych to měl říct za sebe, tak já poslední dva roky ujíždím nejvíc na Mix Fruit 6 a Kašmír Blacku. Když je možnost, tak určitě vezmu Orange Sodu. Cayman zase tak úplně nepotřebuju, ale baví mě hodně Lemontičko z české distribuce. Takové více sladší mi přijde. A asi taky ten Pink Grapefruit. No a kdyby jsi měl vzít Cayman nebo Supernovu? Tak si vezmu Cayman. No. Já jsem Supernovu, takže já jsem spíš, když už tak jakoby to jen kulor a nepotřebuji tam mít důležitě tu chuť tý matej. Když třeba experiment mi zachutnal, protože chutná to přesně jak ty plátkový starý věkačky, ale mi stačí ten chladivý pocit a tu chuť jakoby toho ostatního tabáku. A třeba kdybyste si vzpomněli na nějakou příchuť vyloženě do mixu, mi třeba chutnal Blitzsturm, Ololiqui, horčáta. Jamaica, green tea, green tea si samotný kořenu dá, ale dělá se s tím bezvadně jako všechno možný, protože se udělá vlastně jako, jak se prodává lemon tea, tak to green tea je ta tea část z lemon teačka. A je to super, takže si dělám raspberry iced tea, dělám si broskve, dělám si guavu, dělám si ananas, prostě podle nálade. Jamaica, ibišek, příjemný, kyselý, super z berry, si citruse. Čistý kašmír de facto bych taky považoval jako za mixer a ne jako, že jste tam něco jako samotného. Právě taky. Tak chybíme výběru kašmíru, nějaký kašmír citrus. Mm-hmm. Že si dělám kašmír pink grapefruit, kašmír orange soda, kašmír citron, taky je to super. De facto jako čistý mixer i Cayman, který jako si dá kouřit samotný, ale nedá se to. Je to pro labužníky. Je to tak. Ale de facto jako já bych, jestli bych tam měl dát něco jako vyloženě do mixu, mně se jako nic extra nenapadá, ale ty jejich obecně ty kytičkový příchutě. Jo, třeba ještě Lemon Blossom. Lemon Blossom, no, ten taky. Stejně jako Static Star, růžička je prostě fajn. Marťas, něco do mixu? Já asi víc, no, já jsem úplně mám jiný chutě než Tomáš a vy dva, takže jako Cayman kašmír klidně úplně můžu vypustit. A já si to třeba... už tak třeba guava čistá. Samotná prostě mi nejede, ale do toho mixu vždycky si čím mixnout. To je za mě super. S limetkou v topu. S limetkou, s nějaký citrusy prostě k tomu přihodit. A docela mi zachutnal, když nekady mu je Blue Gumball. Jo, prostě ta samotná borůvka prostě jakoby věkačková je dost za mě agresivní, nebo na mě osobně agresivní. Takže když si ji hodím do nějakého mixu, no na to, že... Taky zguavu je to fakt. Taky zguavu, ale samozřejmě, já to... Dobré kluci, tak už se pomalu blížíme k závěru, tak já bych si s váma zahrál takovou malou hru. Tentokrát to nebude na asociace, ale hra ve smyslu, co máte radši. Dávám jednu dvojici a řekněte, kterou z nich z těch částí preferujete. Můžem? Tangiers v klasice nebo ve fanelu? Klasice.
Klasika. Tenžír z Noir nebo Berly? Noir. Taky. Vždycky Noir. Nabíjení s dotykem či bez? Vždycky jsem. To mě je to těžký, já mám takový, když už tak na point. Ale no, to tak. Jakoby dá se to vzít, že to je dotyk, ale něco tak někdy bez, někdy s pointem, ale plný touch jako... Full touch taky nedělám a počítám dotyk jako dotyk point. Jo, tak. Super. Nerezová nebo hliníková rýmka? Nerez. Nerez. Docha nebo frigate? Opa. Ani jedno. Klasická odpověď. Session přes 2 hodiny nebo po 2 hodiny? Podle toho, jak to vyjde. Já jsem většinou přes. Kebab nebo pizza? Kebab na pizza. A dělej to v ústí, by the way. Asi ta pizza. Poker nebo prsty při nabíjení? Poker s vidličkou. Taky. Světlota nebo radši náhražka? Radši nic. Tak když by nebyl na výběr, tak to světlota. OK. Radši jako bym bylo. OK. Práce v obchodě nebo v podniku? V dýmkařské sféře? Záleží. Hodně. Kolektiv. U mě asi spíš ten podnik. Protože ten obchod podle mě časem omrzí. Ale vždycky bych podle mě řekl, jako, že záleží na kolektivu. Jako, že kdybych měl pracovat v podniku, kde nebudu mít jako dobrý kolektiv a nebudem si rozumět a nemůžu pracovat za stejné peníze v obchodě, kde si budu mít prostě i klid a budu se moc bavit s lidma, kteří přijdou, tak asi ten obchod, pokud by to bylo naopak, to zase ten podnik. To vždycky to podle mě jako záleží na tom, jako jak se sedne s lidmi. Vulkan nebo Hutek? To je jako jednoznačný, jako, je to vulkán, protože se mi tam vejde víc tepla, víc uhlí, ale pokud bych se měl jako zvolit vlastní typ žhavení uhlí, tak je to prostě jsou to kamna, klasický kamna. Vulkan líp se upravuje. Dýmku sebou na dovolenou nebo radši pauzu? Sebou. Ne, se pauzuji. A dýmka doma nebo v podniku? To záleží, ne? Asi se tam doma. Jako sám doma, v kolektivu, spíš do podniku. No, taky tak. Kluci, je něco, na co jsem se vás nezeptal a chtěli byste to našemu dýmkarskému publiku sdělit? Ať už to může být formou nějakého poselství, čehokoliv, nebo nekupujte si tyhle žaviče. Zkrátka, je něco, co byste chtěli na závěr takhle ještě říct našim posluchačům? Já jsem si to shrnuli dobře, za mě jenom starejte se o ty dýmky. Za Martina Opraváře, za Toma Černotáře. Já bych dělal asi klasicky jako poselství jako spíš pro majitele podniků, případně jako pro lidi, co tam pracují a kdyby to majitel neposlouchal. Kupujte český tabák, pokud jste pláci dyč, pokud nejste, zařiďte si to, usnadí vám to život a nebude tam se řešit spoustu věcí. A nakonec vás to bude i levnější, to je většině případu. Tak to byla slova pravdy od Tomáše a Martina. Kluci, já jsem moc rád, že jste dneska přijali pozvání do podcastu. Děkujeme taky našemu sponzorovi Shanty, díky kterému tady dneska můžeme natáčet. A já se na vás těším u dalších podcastů, další tvorby. Sledujte samozřejmě všechno, články, videa, blabla, podcasty, Instagram, Facebook. A já se s váma loučím, kluci. Dejte si pak nějakou dobrou dýmku číslo 3. Čau. Čau. Díky, ahoj.